My, takže děkujeme ti, Šok, za slovo, jak jste sami mohli slyšet na Analyze Desku, pokud jste nerozuměli kráse anglického jazyka, tak se pojďme přeložit ještě krásnějším českým jazykem, který nám občas neúplně jde na naše jazyky. Samozřejmě celé se to točilo o tom, že Schalke by měli být týmem, který vyhraje, hraje proti týmu, který už jde do relegations, to je jisté, a Schalke jsou v tom paklu týmu, který potřebuje vítězství. Určitě navíc Rocket tam o tom hořili právě na tom analyzesku, že vlastně jejich jediná hrozba je steelback. Jejich marksman, který opravdu podává hodně kvalitní výkony. Mně osobně se ten jeho výkon hodně líbí a doufám, že ho příštím splitu LCS uvidíme i v nějakém jiném lepším týmu, protože ty výkony na to podává i proti těm týmům vlastně z předních příček. Prostě steelbackovi se pravidelně daří, mechanické outplay, výborný positioning, všechno tam je. Ale jsou to právě ty dva korejské posily, Pereng a Race, kterým se vůbec nedaří a víceméně vlastně tam i analyzesk označil to jejich vystoupení jako fail. Vyloženě to tam takhle řekli, že prostě adaptace tady těch dvou hráčů do týmu se absolutně nepovedla. Jenom doufejme, že ruka Freeze nebude zlá, protože si asi lidi dokážou představit H2K Steelbacka. Samozřejmě různé názory vyrostly, že představte si Steelbacka v Origin, představte si Steelbacka, nevím, třeba v Unicorns of Love, odkaď odešel, kde by mohl předvádět dobré výkony. A Veritas přeci jen po dnešním Urgot picku asi úplně nepřesvědčil o své pozici, ale to jsou všechno spekulace. Důležité je to, co se odehraje na Summoner's Riftu, kde tlak bude na Schalke 04, kteří potřebují tady dnes vítězství. Přicházejí bany na koho jiného než Steelbacka, neboť Caitlyn a Lucian už jsou zabanováni od Schalke. No a jsem zvědavý, jestli Schalke zabanuje také Jhina, protože to je ten třetí marksman, kterého Steelback hodně rád hraje. A jsme možná i Jhin je jeho nejlepší marksman, kterou hraje nejčastěji, takže jestli tady přijde právě ban na tady toho marksmana, anebo nějaký first pick. A nebo připravená counter strategie na Jhina, tak to je možnost vzít ještě silnou frontline třeba s Bromem nebo něčím takovým. Případně takové picky jako Sivir Karma nějakou, takovou hodně botlane zaměřenou na tu mobilitu, aby se vyhýbali těm rootům, ultimátce. Konec, poslední ban bude na Kasadina. Takže jsem Kasadin hodně zrostl vlastně v posledních týdnech na popularitě. Jak pick, tak v ban fázi, už jsme ho několikrát viděli. Dneska jsme ho viděli v obou sériích v jednom zápase. A už i v banu se nám tady dostal. Takže možnosti na first pick pro Schalke momentálně jsou, zase již zmiňovaná Karma. Je tam možnost Elise, což je jeden z nejlepších hrdinů pro Giliuse. Takže nedíval by se, kdyby Elise přišla na first pick, ale přeci jen to bude nakonec tedy Sivir hrdina, který má svůj spell shield. Proto, aby samozřejmě tenhle kokun byl znegovaný. Uvidíme, jestli Memento nebude chtít sebrat pro sebe tohoto hrdinu, nebo co vlastně budou chtít hrát hráči Rocket. Můžou vzít samozřejmě toho Trundla na flexpick, ale Rocket volí úplně jinak. Přichází Gragas s Alistárem na první rotaci. Hodně brzký Alistar pick, nakonec to vypadá, že Schalke opravdu si staví nějakou kompozici proti tomu Jhinovi. Ten si pick tomu jasně nasvědčuje, že prostě tady myslel Rales, pokud bude proti Jimmy, neměl by mít takové problémy proti Stubekovi. No, každopádně Race volí Alistar hnedka na první rotaci Rocket, tak kde jsme byli tak 3-4 měsíce zpátky v té metě okolo MSI, kde vlastně Alistar byl jeden z nejsilnějších supportů. Na druhou stranu SK Telekom, Wolf teď nahrál Alistara a docela úspěšně. Bylo to skoro okolnosti právě proti Sivir, takže třeba to je ten správný pick. Přichází ale rotace hodně silný hrdinů, neboť má zahrašen. Jsou loknutí obě soul linky, okamžitě pro Schalke. Bezpečné linky asi proti jakémukoliv matchupu. No já si myslím, že Steelback tady klidně možná i proto, že na půjde, protože potřebuje nějaký high range AD carry, který má možnost. Urgo to nebude. Teďka jako tam drží dlouho, ale to nevím. Který má možnost dávat damage, aniž by se vlastně přiblížil vůbec tomu Malzarovi, protože od Malzara se bude chtít držet co nejdále. No a nakonec je to kombinace Swain a Gangplank a uvidíme last pick na Marksmana, který jsme dlouho neviděli. Takže Swain, musíme připomenout, že to byl patch 6.13, kdy byl Swain upravený na zvýšení cooldownu na jeho ultimáce na 20 vteřin. Myslím, že i nějaké buď to ráty, nebo base damage, že tam byly ponížené u Swaina. Takže Swain dostal menší hit po mid
season Mage updateu. GP půjde pro Paranga, Betsy by si měl sebrat tedy Svejna pro sebe, pokud se tyhle solo linky ještě neprohodí. Vidíme, co pak zvolí Gilius jako svoji jungle volbu, asi v tenhle moment Elise se nejeví úplně jako správná volba, tak Olaf by mohl přijít pro Giliuse společně tedy s Bromem, což by ukazovalo dva hrdinové, kteří jsou přesně připraveni proti Jinovi. Nakonec to přeci jen vypadá tedy na Elise, komfortní hrdina pro Giliuse se silnou early game a hlavně velkým kill potenciálem na midlane ve spolupráci s Malzaharem. Skutečně tedy Elise zvolená pro Giliuse, spratel tedy s Bromem. Co pak nám tedy vymyslí Steelback za Marksmana? Všechno nasvědčuje tomu, že Jin není za správná volba. Jaké alternativy tady má Steelback? Ale já si těch alternativ nás napadnou. Ezreal tam by byla jedna. Ezreal, no. Kdybych chtěl hrát Ashe, tak tohle je ta špatná situace, když jít Ashe, když je tam Brom, je tam Elise, Shen, takže nakonec to bude ten Jin. Prostě volí komfortní pick, pokusí se i proti takhle relativně těžké kompozici proti němu to nějak dobře zahrát. On samozřejmě je tam docela dost spouku z velké range ze strany Rocket, protože jak Gangplank, tak Jin mají možnost napoukovat proti hráče. Je vlastně nějaký ten disengage tam ze strany Rocket je. Paradoxně The Virtuoso, jeden z nejpopulárnějších momentálních marksmenů, má záporný winrange. Samozřejmě do jaké části za to můžou týmy jako například Rocket, kteří hrají často s Jinem. A do jaké míry za to může hrdina, to je spekulativní. Takže skutečně tedy Swain bude na midlane a Gangplank na topu. Já si myslím, že draft proběhl dobře pro hlavně Schalke. Docela hodně late game scaling přichází pro Rocket se slabou botlinkou. Myslím si, že Schalke mají, a to je nejdůležitější, mají komfortního hrdinu na Giliusovi. A v kombinaci s tím Malzaharem na midlane, tam bude největší nebezpečí. Genky ale můžou padat i na topu. Přeci jen to je Shen versus GP s Elise. Tam je taky tež velký kill potenciál. Je tam to double CC, které je potřeba na Gangplanka. A on ten damage output od Shena není v early game tak malý. Takže vlastně Gilus má hodně prostředků. Vlastně téměř na všech linkách se může pokusit nějaký gank. A více ne, co by tady asi Rocket měli zvolit, nějaký lineup. Aby trošku mohli vlastně kontrolovat tu Elise v early game. Ale pokud ten lineup nebude, tak botlinka Alistar Jin rozhodně není nějaké nebezpečné kombo pro Sivir v kombinaci s Bromem, alespoň. Takže dámy a pánové, jak si můžete všimnout, poprvé dneska jsme na streamu 1. A jsme tedy v tom hlavním evropském studiu, kde je zaplněná hala fandící z největší pravděpodobnosti týmu Schalke. Neboť Steve, a neboť Schalke samozřejmě německý celek. Takže uvidíme. Invade přichází od Schalke. CC by tam bylo, Winterbite od Broma, po případě Shadow Dash pro Shena. Symetricky se potom děje invade na druhé straně. Expect, tedy pardon, expect. Čekám, že GP expect, ale toto je samozřejmě Parang. Jedno ze dvou zklamání Rocketu v této sezóně. No, přesně, když přijdou hráči ze zahraničí z Koreje, kteří neumí dobře anglicky, tak se od těch hráčů očekává alespoň dobrý individuální skill, že budou dobře zvládat ty line matchupy, že třeba individuálně alespoň budou mezi nejlepšími vlastně hráči, v té lepší polovině těch hráčů v daném regionu. A já si myslím, že u Perenga se to tolik neděje. Race, tak to je jako support. Něco jako expect, nebo tak? Ano, třeba něco jako Expect, který určitě nehraje špatně, v týmu Cheatu zvládá svůj roli poměrně dobře. A v tom Race jako support by se měl více zapojit do toho kolování, do těch rotací. A support je hodně o té komunikaci s týmem. Není to rozhodně role, kterou podle mě může plně hráč, který se dobře nedorozumí. No co, tady tahle diskuze o korejských importech je zajímavá, neboť spoustu hráčů, ať už v Americe nebo v Evropě, jsou třeba hráči, kteří byli hodně vysoko ve svých týmech, dejme rozdílné příklady, třeba Spirit je asi jeden z příkladů, který přišel do týmu Fnatic a má někdy velice dobré zápasy, někdy trochu horší zápasy. Dalším příkladem jednoho z největších zklamání, ne úplně individuálně, ale hlavně po týmové stránce, vlastně dvě rovnou jmenujme. Jedno je GBM týmu Energy. To je jedno z velkých zklamání, jeden jeho vzrůstající forma ještě v LCK za Jiner ho pasoval dokonce do top 3 midlanera v Koreji.
velice dobré zápasy měl GBM v Koreji, zatímco s Energy ne zas tak velké úspěchy. Druhé velké zklamání je asi OQ, alespoň pro mě. OQ, marksman, který hájí barvy právě taktéž tuším Energy, není to Envias nebo Apex. Chtěl bych si teďkon plést, nevím, co ty týmy... Teď si nejsem úplně jistý. Envy má LOD, možná je to buď to Energy právě, myslím, že Energy. Takže OQ, marksman, který taktéž mně se hrozně líbil, hrající v Najin. Tak potom ale přišlo velké zklamání, sledujeme ale mistr Ráleze, na kterého se pouští level 2 Alistar. Tady už přichází jungler, to je Memento. A krásně ganknul ty caster miniony. A jednoho nahitoval. Takže neúplně vydařený gank, ale každopádně botlinka Rocket tady našla nádherný trade do V2. Takový. Tam Raze našel dobrý knock-up do Sivirdy, ať ten splošil nepomohl právě proti tomu Q-čku od Alistara. A okamžitě Steelback followoval se svým rootem. No, vidíme mezi tím, Gilu se vydal na medle, aby mohl Foxovi zapušovat, takže to vypadá, že Fox se bude chtít vydat do báze brzy. Vlastně Veci bude pod turetou, ale ten má zase k dispozici teleport, takže tak to ještě bude moci dojít. Možná ještě jednu vlnu vydrží. Tady tohle je potřeba pro midlaneři, kteří nemají teleport. A přeci jen tam Fox, nevím úplně jak, ale ztratil hodně many ve svém SNS. Ježiš, já neumím mluvit česky, už je pozdě, kurňa. Zase se to plete ten jazyk samo. A bude to pohodě. Sledujeme teďkon první pokus, Gilio se na to play, neboť tam je teďkon Parak pod atakem Steve'a. Okamžitě přichází flash, Koku trefený, do přesně Shadowdashe. Výborně, teďkon Gilio se získává First Blood pro tým Schalke. Po krásném nastakování CC. A Gyrus to tady zahrál, jak se říká, jako pán, protože se tady krásně počkal na Perenga, čekal tam ty juke, takže vlastně pouze auto atakoval, aplikoval ten red buff a nakonec byl Parang nucený flash, no to ještě zkusil ten juke, ale i s tím, na to si Gyrus počkal a odnesl si vlastně first blood svojí hlavně zásluhou, protože opravdu zahrál precizně s tou Elise. A ukazuje nám vlastně, proč jsou Elise oproti Olafovi, prostě to je komfortní šampion, věří si na něm a tady to je proč. Jste tam mohli sami vidět. Myslím, někdy, když šampion není úplně ideální do té týmové kompozice, tak když se na ně prostě věříte, tak je to lepší zít než nějakého jiného hrdinu, s kterým se neumíte hrát to tak dobře. Přeci jen Gilius je jeden z carry junglerů ze solo queue a Elise je přímo proto přizpůsobená Veci. Za v pohodě zvládá teď midlane tradování s Malzaharem. Fox, který je jeden z hráčů, na kterého bychom si měli u Schalke dávat pozor, vždycky zmiňujeme jeho jméno. Boť on je jedním z největších zabijáků v evropské LCS. Tak tentokrát probíhá jeho tradování s Betsy úplně ideálně. Senom Fox je takový fanoušky trošku opomenutý midlaner. Širším přehledu, přece jenom jak některý hráč hraje hodně dobře, ale nepůsobí v těch předních týmech, tak se ho vlastně ta široká veřejnost tolik nevšimne, ale například tak Steelback, tak Fox právě patří, že jak k těm nejlepším dařům, tak k těm nejlepším marksmenům, které v evropské LCS máme, i když samozřejmě výsledky jejich týmu to tolik nepotvrzují. Tak též to zaznělo na tom analýze desku, že Schalke, tým, který hodně trénoval v předsezóně, tak měl docela raketový start do evropské LCS. Ale teďkon se ukazuje, kde vlastně je ten strop Schalke. A není zas tak vysoko. Možná jestli za to nemůžou individuální schopnosti některých hráčů, protože přeci jen to uzavírání her Schalke je hodně zlé. Kolikrát už se Schalke stalo nějaký pořádný throw. Žádná novinka pod sluncem. Ano, když bychom teďkon, já nevím, hráli nějakého League of Legends manažera, jaké tradování hráčů a tak dále, tak když se koukneme na Schalke, tak všichni hráči jsou považováni možná spíš takové hodně zle řečeno tier 2 playery. Cena si bychom třeba... Tak. To jistě určitě musím souhlasit, že samozřejmě... Si bychom třeba, dejme příklad, mistra Alize nepasovali do stejné roviny, jako je Sven. Si bychom Spratela nepasovali do stejné roviny, jako je Mitty. Si bychom Foxe nepasovali do stejné roviny, jako je Fabivan třeba a tak dále. Jestli mi rozumíš. Já s toho jednoznačně souhlasím, samozřejmě. I to se musí ten individuální skills potat, že prostě... Ty hráči v těch předních týmech většinou mají jak individuální schopnosti, tak vlastně ty schopnosti týmové, když to tak řeknu.
prostě poslouchat tým, poslouchat trenéra, naučit se ty správné rotace, prostě fungovat jako kolektiv. Není to vždycky jenom o tom individuálním skillu, bys třeba takový hráč jako je Forgiven, hodně známý kontroverzní marksman, kde prostě každý ví, že ty individuální kvality tam jsou a nikdo to nemůže popřít. Ale prostě to nestačí, ty kompletnosti. To, teďko najde Gilly, se teda každý musí flashovat Memento, ale svůj flash je 3. Canon baráž, která byla použita od Paranga, ten teďko najde Gilly, se sežere svoje pomeranče. Tady už přichází Beci. Přichází ale i Beci. Ten má flash? Má flash a používá ho na zpomalení. Gilly dostává ten United, ale přeci jen Gilly spadne Parang. Získává tenhle kill s jedním dobře mířeným barelem. Dobrý to... roam přichází od Beciho z midlane. A je to Beci nádherně připravil pro Paranga, který získává first blood, takže, teda druhý kill, first blood to nebylo, first blood padl, takže alespoň trošku srovnává tuto plinku, kde začínal ztrácet. No a Beci skoro nic nestratí, protože na midlane, to je právě to, co dělá vinaře dobrým. On stihl započal midlane, vlastně ztratil se pár minutů, ale tím, že si předtím vytvořil výhodu, tak vlastně nestrácí nic. A získal kill vlastně pro některého ze svých spoluhráčů, aby mu pomohl se vrátit do toho zápasu. A to jsou právě takové ty drobné rozdíly mezi těmi vinaři. Přece jenom, já si myslím, že Malzar svým matchup, ne, že bych ho tam teda někdy viděl, ale Malzar by určitě neměl mít problém zapušat minimálně linku a být na tom roomu stejně včas. Ale Beci to tady vlastně zvládnul, aniž by musel použít svůj teleport zpátky. Tady ještě jednou, jak ji dostal Gideus Chunk. Tady vidíme, tady trošku... Parang pomohl Gideusovi na escape, ale já nevím, jak tady Steve zareagoval. Tady netrefil ten svůj taunt. Až pozdě použil vlastně Steve svůj tank. Tam on plně mohl použít hnedka na Beci, když on přicházel a zachránil by svého junglera. Já myslím, že ten taunt byl trefený pouze právě na Swaina, který teďkon opět nachází Giliuse. Ten má teďkon na sobě damage overtime od Swaina a další odchycení agresivní hry Giliuse. No a to je právě ten Giliusův problém, že on se často snaží hrát agresivně, jak jsi říkal, jako solo queue, jenže solo queue prostě týmy nejsou tak koordinované, jako jsou teďka Rocket. Ano, my tady často říkáme Rocket, že jsou slabý tým Evropské LCS, ale pořád je to tým Evropské LCS a prostě individuálně nám tady teďka dokazuje, prostě ty kvality tam jsou, i ta komunikace tam je. A tohle si prostě Gideus nemůže dovolit, když všichni vědí, že flash nemá dispozici, protože každý tam viděl, že přeflashoval ten Rift Herald Pit. A navíc v téhle fázi hry, vlastně, když není nějaký výbušný teamfight, že by tam nevím, pět soupeřů naflashovalo nebo něco použilo, a pak si nebyl jistý, kdo použil summoner spell, tak teďka moc dobře všichni věděli, že Gideus ten flash nemá. A že on se vlastně nemůže vydat do soupeřící jungle. A jeho tým na to začne hodně ztrácet, protože vlastně Gideus tady ztrácí jakýkoliv pressure na nějaké genky. Tak Mille už dvakrát zemřel po sobě. A vidíme, že Memento už level 7 na Gragasovi. Dobrá farma. Tady ještě jednou ta situace. Ray se tady posil hodně agresivně a trefil pěkně své kombo. Vlastně použil ultimátko, aby se dostal z kokunu a stihl ten knockup. A přeci jen tady jsou připraveni 4 hráči Rocket, zatímco Schalke tam je pouze ve dvou. Takže zajímavé volby přicházejí. Malzárovi se stále nedaří přepušovat Beciho na midlane. Takže ten tlak od Malzahra na midu nepřichází. Právě naopak, Memento teď přemýšlí o nějakém midlane ganku, tak uvidíme, jestli bude úspěšný flash, Barista by tam byl, dokonce do Canon Barrage, tady to je snadná práce. Beci, druhý kill pro jeho Swaina. No, ani Shen ultimátka vlastně absolutně nemá Foxovi pomoc, protože tam prostě bylo to DPS, jak od Beciho, tak od té ultimátky od Gangplanka. No a Rocket rázem se ujímá otěží tohoto zápasu. Uvidíme, jestli se jim podaří získat ten midlane tarec. Vypadá to, že ho opravdu chtějí zít, tak já se jim to povede a vidím důvod, proč by ne? Tím pádem to bude nějakých 2000 gold lead pro Rocket v 11. minutě. Švěj! Dáš! Jo. No a Schalke vlastně po tom dobrém startu teďka úplně zbytečně. Samozřejmě tady ten dive, ne, že by tady Fox mohl něco extra dělat, ale vlastně Gideus dvakrát zbytečně zemřel a rázem dostal svůj tým hodně dozadu a to jsou prostě ty chyby, které Gideus dělá, už to není poprvé, jsme to i my na streamu mohli vidět, tady toho junglera. Tak je takový trošku ne všemi milovaný, všemi ostatními hráči v LCS nebo ze solo queue. Sam Gideus není takový hráč, který by o sobě řekl, já nejsem moc dobrý a někdo je lepší. Takový to, já jsem nejlepší a tohle je proč to nevyšlo tentokrát nebo takhle. Použité teďko W jenom v rámci rotace spelu na ztrátu many, přeci jen. Pavok tam asi nikdy nemohl dojít.
Hra, že by tam padlo kvéčko, tedy jsem přehození toho pavouka jakoby přes zeď. Měli získávat tohleto Raptora, Memento zapíná svoji explosive cask, nabombá se a dá ještě nějaký hit Juliusovi. Neboť tady není ta týrena věž, takže si může tady Memento chodit kudy chce. No a chvíli jde vlastně Gragas takhle counter jungly Elise, tak je to pro Elise rozhodně hodně špatné. Navíc tam pokládá Memento Vardy, takže prostě získává informace pro svůj tým. Teďka dobrá, ale Varda o čelke zjistí, že Rocket roamuje na botlane. To je fajn, tady to je dobrý, že oni to vidí, takže se stáhnou, ale tu turretu vlastně nemá kdo zachránit. Navíc Gangplank má ultimátku k dispozici, takže případně může jí klidně použít na top lane, když se tam teďka vytáhne Gilius na nějaký dive. Takže Rocket tady pro sebe získají hodně velkou výhodu. Konec to vypadá, že draka nechají drakem. Rozejdu se zpátky. A uvidíme teďka, jestli Spareng tady přežije ten dive. Ultimátku má k dispozici. Teleport okamžitě použitý, to je Petsy, který přichází, ale měl by zrušit teleport, to se také děje. Druhé no, kolečko také nepřichází, nebo Fox už musí pospíchat na midlane. Petsy tlačí tuhle vlnu creepu po tier 2 věž, protože pingování padá na Cloud Drakea. Kam míří dvojice Petsy a Memento, ale aby to nebylo na botlane, stále dobře položená Varda. Karten z toho zapnutý, společně s Kenon Baráž, Spretl, teďkon dobře blokuje, tady přichází ten poslední hit, ten trefil přesně mistr Láze, to dostává teďkon Stan United, Race, tady tankuje tuhle tu turetu, kolik to stojí životu, Memento, naflashovaný a Steve si sebere svůj první kill zápasu s dobrou Stan United na botlane, ale tenhle ten Alistar play mi trochu dává otazníčky nad hlavu. No a Ray si musí teďka na hlavu sypat popel, protože tohle bylo opravdu nepovedené. Měl na to komodo z času, ani nemusel tolik spěchat. Prostě vlastně hráči šelke to nestává vůbec nic, protože Ray se jenom bouchnul do zdi se svým pulverizem, protože nebyl v range na headbutt. No a poté je upravená Alistara, tady to komodo zase není tak těžké, a přitom LCS hráč, což Ray se, by si tohle měl pohodě zvládnout. Tady vidíme, jakmile padnul ten spell shield, to se tyhle backa, který získal na Alistara Raleze, tak tady prostě. Já se snažím pochopit ten myšlenkový proces, jako na koho to mělo být. No, na Spratela se. A nebo jenom, aby naflashoval a tankoval tu turetu, aby tam byl dřív. To by nedával to kvěčko, to byl prostě fail. Ok, hrozný. A že aspoň Steve pro sebe získal kill. Myslíš něco jako Korean Flash? Nebudu říkat, že se mi v životě tohle záde stará nestalo, protože bych lhal. Ale aspoň to bylo za toho starého, kdo to nebo tak jeden. No i vidíte, že i LCS hráči dělají takové misplay. Jo, přesně tak. Takže jestli jste v Silveru, děláte takové chyby, tak si řekněte, ale to dělají LCS playeři, pohodě. Přesně tak. A na Steamu říká, že Rocket nehrajou dobře jako tým, takže vlastně dle téhle z té logiky mám solo queue, za to může tým a nemůžu za to já. Já vlastně hraju jako Steelback. Mám prostě výborný počkej, čísla. Musíš sebe tečka. Dobro, já mluvím obecně. Jo takhle, já jsem se lek. Samozřejmě ty hraješ líp než Steelback, že? A just like that, to Bronco celý kazí. Tak, Blubav půjde pro Beciho. Žádný solení. No ale po tom nevydařeném diveu aspoň Čelke se trošku vrací do toho zápasu. No, ovšem, teďka se Race agresivně. Mistra Raleze, ten ale bude zpomalený. Steve by si měl dojít pro tohle ten kill, když tam přichází heal na flashování. Memento se explodiv káskem. Získává tenhle ten kill, tentokrát už to Rocketu vychází. Dobré využití globální ultimátky od Perenga. Na top lane. A zisk. Týr jedničky na bot. No, řeknu, že Šelka se začne trošku vracet, tak Race s tím Alistarem už po několikáté krásně nachází kombo na mistra Raleze. No a to možná je ten důvod, proč pikoval Alistara právě pro ty Sivir. To je pár, že konečně u Sivir ten spell shield není zabugovaný, že blokne to celé kombo, to W i Q. Ale prostě už se to kvěčko vykást potom a neblokne to oboje. Takže děkujeme ti, Riote. A konečně se dá hrát Alistar. Proti Sivir. No a Race, když se mu tolik vlastně nepodařila ta předchozí situace, tak teď to zvládnou dobře. Steelback pro sebe, vlastně ne, nakonec to nezískal Steelback. Já myslím, že tam s tím flashem to byl nakonec on, ale byl to asi moment, to vypadá. No, každopádně Rocket získali jak tu taretu, tak Drakea, 3000 gold lead. Trošku toho moment speedu out of combat, když už nic jiného. Víme, že dalším drakem bude Ushen. Že také ne úplně ideální volba, ale určitě lepší než Cloud. No a Šalka se snaží nějaký poš na botu.
tady je Beci, ten už je docela hodně tenky, takže si myslím, že tady může klidně vytáhnout, pokud tady je tu. Je tam Rot of Ages, je tam ten Negatron. Samozřejmě Mr. Nalezce je Marksman, ale nemá zase tolik vlastně damage, tolik itemů. A svojí Sivir. Tak, ve třech teďka na Race, Steelback a Memento se pohybují kolem midu. Další Dragon Ocean Drake za dlouho Beci se bude snažit napušovat, tenhle se potom Perenk bude pospíchat, nebo možná. Co pak to vymýšlí jako Perenk, on se vrátil do báze. Pro mě je nějaký item. A teďka on bude už Perenk pospíchat na top a ta výhoda globální ultimátky, nebo výhoda, no dorovnání často přichází od Stand United, ale přeci jen asi porovnejme. Kenon Barrage trochu lepší globální ultimate, už jenom kvůli tomu množství poškození, zpomalování a tak dále. A ono to ostatně všechno tohle z toho Gangplankovi na top lane svědčí, když může si chillovat na topu, farmit si se svojí bambitkou a střílet ulti po celé mapě. A získávat na tom i navíc killy. Race už má level 9. Připravená Unbreaker vs. Will. Ježišmar, na tom se někdo hrozně rozvášnil. A Perenk proti stěvě, vidíme, že se může agresivně vytáhnout, začít pushovat. A trošku už se starat o tu Tauru, navíc je tady Memento. Je tady i Raze, že by byl nějaký dive. Jsem Steve, je hodně tenky se s tím Shenem, takže bych spíš čekal, že se jí pokusí hráči Rocket vytlačit super, co to plinera a získat tu teretu a také to bude jejich kol. To samé se děje ale na botlane, kde Spratel, Mr. Alice a Gilius vytlačí Betsyho. Se tady bude muset stáhnout a pinguje na tu svoji turetu, přeci jen Perenk. A dispozici, když tak svoji ulti a teleport a mohl by tedy případně Becimu přijít na pomoc. Gilius soupeřící jungly získává nějakou farmu a nevolí žádný gank, takže nakonec trade jedné turety za jednu. Na obou sidelinkách Rokat, ale zatím vede 3-1 na turety, neboť dokázali zničit všechny tier jedničky. Hlavně ta midová byla hodně důležitá proti Malzaharovi. Malzahar v tomto zápase, paradoxně, proti Svejnovi, ano, drží se na farmu, ale zatím nedělá Malzahar to, co by měl dělat v počátečních fázích hry, a to kontrolovat a pushovat midlane. Beci dobře countruje, nebo když se drží midlane napušovanou skoro furt. No a viděli jsme to i v tom romu, který udělal Beci, by vlastně narazil na top lane, aniž by na to Fox byl jakkoliv schopný zareagovat, ten sotva dopušovat, tak už byl Beci zpátky na midu. A to bylo právě, jak to získal Beci, assist a kill pro Perenga. Takže byl to právě Beci, jak si dobře podotknul, který kontroloval tu midlane. A i díky tomu získal tu teretu, jakmile padnul vlastně ten jeden kill na Foxe, tak tam s momentem využil i toho damage, který dělal předtím a sebral si tu teretu. A Perenga tady na topu využije třech barelů, ufarmí si tu linku bez problému. No a hráči Šelke pořád posílají svoji duo lane na jednu linku na druhou, ale nikde se jim vlastně pořádně nedaří napušovat. Pokud to není v tradu, jako to bylo na tom botu. No. Race teďka... Zase? Neúplně vydařený zápas na ty komba, ale naštěstí to tolik hráče Rocket nemusí mrzet, protože mám nějaké hodně důležité situaci. Ale každopádně třeba by to mohlo být nějaký 1-2 kill navíc, které teďka mám nevít dispozici, kdyby tady Race ty komba trefoval tak, jak by měl. Problém, který tady přichází pro oba dva týmy, ale že nás pravděpodobně bude čekat dlouhý zápas. Schalke neumí uzavírat hry a Rokat, no. Zase tak často se jim nestává, že vyhrávají Farly Game. A přesně tak, jak jsi zmínil, nejsou zvyklí vyhrávat. Memento tady najde ještě jednu vardu, ale skončí mu jeho Sweeping Lens, takže se bude muset rozloučit se vidinou 30G. Steve. To je radosti. Krepo, I love you. Jak Krepo? Mozi, I love you. Proč to neřekne? No. Neřekne. Jo, mají rádi Krepa, ne mě. Pláču.
Musíš říct nějaké české akce, aby ti řekl o zemi tě. Tam mi nikdo neříká, je mě milé. Mě nikdo nemá rád. Všichni jenom chlastaj. To děláš taky? No, to nevím teda. Takže vidíte... Sám bys moc dobře mohl vědět, že jsem to nedělal na ROG Finals. Až poslední na afterparty, a to je povolené. Takže už je po akci. Haha. No. Já už se tady nepamatuju, takže nevím. Tak budeme moci věřit, že nepije. Pojďme se vrátit zpátky k zápasu. Roke stále udrží ten drobný gold lead. Nějakých 3000, 4000 goldů pro ně. No, hra se nám trošku zpomalila, ale 23. minuta, takže i ta, ten souboj o tu vizi okolo Barona Shora teďka bude hodně důležitý. Některý z celků by se rád určitě chtěl pokusit získat toho Rushera pro sebe, měl by to být spíše tým Rocket, který má teďka tu výhodu, co tam může udělat a kontrolovat tu vizi proti svému soupeři. No, Betsy volí jako třetí item Vixel Rosage, takže má možnost jak se dostat z Gideosovi, teda z Foxovi ultimátky, případně tam je Taunt, je tam Stun, toho crowd controlu je tam hodně. Takže QSS asi dobrou volbou pro něj. Uvidíme, jestli další bude Zonia, anebo nějaký agresivnější item. Když se pojďme na ty itemy na druhé straně, tak asi Void Step zatím ještě nebude tak nutná, protože Magic Resistů tam tolik není. Spratelovi se zatím nepodařilo dostavit Aegis. Už má obě součástky k dispozici, takže za malou chvíli alespoň ten Aegis tam bude, ale do loketu ještě dlouhá cesta u supportu. Na druhé straně Quicksilver Sashe byl dokončené pro jak Betsyho, tak Steelbacka. Takže pozastavený Duskblade. Tak aby Malzahar neměl žádnou možnost někoho zaultit. Ono ostatně toho CC tam mají šalké požehnaně. Pro pokud či Shadow Dash od Shena, všechno tohle to jsou prostředky. Sledujeme, proč týmy, které vedou a jsou z nižších pater tabulky, tak proč jim to tak hrozně dlouho trvá uzavírat hry. Teďkon je nastavený sideline control, ale je nastavený až moc daleko. Všimněte si, že to není slow push. Ta vlna je napušovaná až moc daleko, takže Shenzi tady může frýznout. Teďkon se Betsy vytáhne na botlane. Top lane ale tenhle moment není napušovaná, takže teďkon nikdo nemusí být přítomný na top lane. Čeká se jenom na to, až Pereng si tady tohle napušuje a zase, pušuje to až moc tvrdě. Takže tahle vlna taktéž půjde až hrozně daleko, kde není žádné nebezpečí pro hráče, aby si to sebral tu vlnou creepu. Takže akorát Mr. Rale zareaguje. Shen je držený na bot lane a tak prostě všechno Rocketu teďkon trvá. Získají pro sebe jenom malé okno na to, aby vyčistili vizi. Sivir a Shen odpušují na sidelinkách a ten moment teďkon Rocket musí vymyslit proaktivní play. Ideálně, třeba právě v tomhle okolí. No, oni se rozhodnou dojít pro Barona Nashora. To by bylo docela riskantní, ale ne neuvěřitelné, že by se to mohlo stát. Stále tam šalky, spamují Vardu. Vardy jednu za druhou. Konec Gilly získá blue buff, ale teď je potřeba nepolevit zase. Napušovat midlane, napušovat top lane, napušovat bot lane. To by se stalo na botu, stalo by se to na topu. A teďkon zase bránit vizi, nepouštět soupeři jakoukoliv možnost pro to, aby mohli čistit vizi. A po případě prostě začít toho Barona Nashora. Vytažená vize tam není, nebo defenzivní pinkwardy by tady byly od Schalke. No, ale to je ten rozdíl. Rocket se rozhodne, že teďkon přišel konečně ten moment, kdy teda vyhráli celý tenhle ten taneček. Tady tohle je vítězství v tancování. Neboť teďkon Spratel museli do báze pro Vardy a hráči prostě nemohli pokračovat dál v tomhle souboji. Přesto, ale Rocket jde taktéž do báze. Počká si asi na své power spiky, když nevím, na co ještě potřeba čekat. Dustblade je tedy dokončený pro Steelbacka. GP má tři itemy, asi jestli na zóně Arglass pro Betsyho možná. Ten moment, kde bychom konečně začali. Já si myslím, že Rocket teďka mají dobrou výhodu na ty itemy. Je tam i ten Talisman of Ascension pro Raze, takže jakmile přijde nějaký engage, tak on zapne a jeden supportící item a celý vlastně jeho týmo včas doběhne. Takže Rocket se teďka klidně můžou vydat do nějakého teamfightu. Betsy má připravený teleport, akorát není žádná Varda teďka v zádech. Hráčů Schalke, na kterou by případně mohl naportit, kdyby došlo k engage.
Já se bojím, že tady Rocket ztrácí docela dost času a že si můžou zkomplikovat tenhle duel, pokud se nepokusí nějaký agresivnější kol. Tak prostě umožní to, aby hráči šelké dorovnali ten deficit, který tam teďka je. A si můžeme vidět, že hráči šelké mají tři pinkvardy ve svojí džungli. Což je prostě vize, kterou musí Rocket odstranit, pokud chtějí kontrolovat. Vlastně i toho barona Ashura, protože tady ty pinkvardy nám zamožní položit vlastní vardy. No a jak jsi správně říkal, tak to jsou prostě ty důvody, proč tady ty týmy nejsou schopni tak rychle ukončovat ty zápasy. Prostě tady tu práci s vizí a tady tu práci s linkami nemají tak dobrou jako ostatní. A pak se to hodně začíná projevovat, že i když jsou schopni vyhrát early game, tak pak vlastně nejsou schopni ukončit zápasy. A kdyby proti Rocket teďka hrál třeba takový tým, jaký jsou Fnatic, tak už Fnatic dávno otáčí prostě pouze na, tu svoji, na ty lepší rotace a na tu lepší práci s vizí. A nemusí to být ani nějak individuálně lépe zahrané, prostě hrají více týmově a lépe, dá se říct, rozumí League of Legends jako celku. Konečně hráči Rocket se trošku vytáhli, zničili aspoň ty pinkvardy, ale to tady naběhne obnoví vizi a může se dělat vlastně to samé dokola. Stále nechápu, proč Parag mě napušuje tu top lane na šopě někam daleko a proč je zase do báze. Protože má goldy. Jaký item to bude? Bassword. No vidíš. No, začněme. Proč? To byl odchycený Brom. GP ulti, teleporty, jedem. Malzahar byl na midlane, vy jste byli ve čtyřech, nebo ve třech teda připravení. Jaj. Not today. Takže dámy a pánové, počkejte ještě 10 minut, než si Parag nafarmí 6 itemů. Ať se může začít. Prostě, co by teď se měl stát? GP napošuje tamhle tu vlnu, co nejdál, protože ta tier 1 věž už je dole. Začne se teamfight konečně, že by snaha... Ano, curtain call, všechny ultimátky použité, tady přichází ultimátka na Mementa, Spratel stále ještě nějak žije, dostává Stain United a je to najednou Schalke, kteří by mohli otočit. Parag tady ale trefil výborné barely. Tohle to by byla šance, Betsy se vytahuje. Někdo tam musel flashovat, byl to Fox, tuším. A tak Steelback a Spol tedy nakonec budou moci začít toho Barona Nashora. Gilius a Fox měli hodně málo životu. A nebo jenom baitit, ale tamhle je jedna sneaky Varda. Která, vlastně rovnou dvě. A vize je tady perfektní a najednou jsou Rocket nerozhodně. Tak jdeme Barona, nebo jdeme na midlane. To je takovýho času, který Rocket teď bude vzdávají. Takovýho a teďkon se rozhodnou dělat Barona Nashora. Dámy a pánové, teďkon to dopadne tragicky. Sledujte prorokat, jak to dopadne zle. Tolik životů najednou ztracených. Betsy tady stojí sám a teďko najednou Rocket potřebuje recally a ztrácí na tom midlane turret. Holy moly, what you doing? No a najednou tier 2 věž je pod atakem, nebo i hráči Rocketu musí jít do báze. No a tahle tureta padne taktéž. Shot calling Rocket. 101. No, tady ta nerozhodnost hráčů Rocket. Vlastně buď to se pustit do toho Barona Nashora, nebo jít zpátky do báze. Tam ani neměli pořádně vyklíranou tu vizi. Opět prostě je to ta práce s vizí, je to ta nerozhodnost. Jakkoliv tam prostě hráčům Rocket chyběly ty zkušenosti, nějaký prostě vůdčí typ, který by prostě řekl, ono lepší je, když všichni udělají špatný kol a poslechnou ho, než když neudělají žádný. Ale i kdyby třeba ten Barona Nashor byl trošku riskantní, tak by to alespoň všichni se do něj pustili. Jako třeba teďka. Ale vlastně ve chvíli, kdy jsou všichni živí. To už je doplných, to je doplných. A sice není on the hunt, ale tady přichází už Stain United. Rocket tedy budou muset otočit. Všichni hráči se teď dobře vyhnuli. Tenhle jste ultimáce od GP, ale přeci jen Steelback získává jeden kill. GP získává další. Parag má ještě dostatek životu. Memento, tak tež přežívá, Steve padne. Double kill najednou padá pro Steelback a dobře vyhraný teamfight pro Team Rocket. Přeci jen ta itemová výhoda tam byla, Steelback si držel dobrou pozici. Dobrý teďkon target selection přichází od Rocketu, všichni fokusovali stejný target, zatímco Schalke tam nabíhali relativně po jednom. Gilius byl ten, který tam předběhl úplně všechny své spoluhráče, Fox se vůbec nemohl zapojit, Mr. Rales také ne. No a tady to jsou zase problémy Schalke. Jungler, který prostě nikdy dělá nesmysly. Jak si všimněte, Spratel tady nabíhá, přichází Gilius, to jsou dva hráči. Tady přichází teďkon Varda a Gilius a Spratel jsou v tenhle moment odchycení Mr. Ales a Fox nulovými faktory, vyzounění Mementem, který akorát použije 50 na zpátek a tak Mr. Alesu přínos
tohle z T-fightu byl přesně jeden boomerang. To je poněkud málo. To je poněkud málo, ale konečně hráči Rocket nebyli tak nerozhodní. Uvědomil se, že mají nějakou výhodu, mají tam ty power spiky na těch svých hrdinech. A prostě ve chvíli, kdy soupeřící tým musí běhnout do nich, tak se Peringovi lehce trefují ty barely. Za Gangplanka nemá to tak těžké, když vlastně hráči mu do toho naběhnou. A prostě využili té své síly a konečně prostě tam přišla taková nějaká rozhodnost. Když to byl riskantnější kol, protože všichni soupeři byli naživu, tak to prostě byl nějaký kol, který se poslechli všichni. Když se prostě řeklo prostě turn around nebo prostě engage, tak všichni zaengageovali do soupeřů, když se přiblížili. Memento tam krásně vlastně vyzvonil zbytek týmu Schalke, dobrá Gangplank ultimátka, a nebylo to tak těžké pro Rocket. No a razem mají Barona Shora, teďka 6000 goldů výhoda, skoro 7. Vec si napušuje konečně tu botlane kit dvojku, který předtím běhal 5 minut. No a už to vypadá jako hra, kterou by si Rocket měli pro sebe, už by se to měli pohlídat. Vec si teďka dorazila s vlnou moc brzo, je to si jak Perenk ještě daleko. To by měl být dobře trefený timing, prostě aby všechny tři vlny přišly najednou. Sále nedaří Beci, nepočkal si úplně. Tak tady bude muset oběhnout a chytit tu další vlnu. Konec dobrá rotace směrem na midlane a tady ta tureta byla odsouzená i za obě, to bylo úplně jasné. Top lane tyto přichází na další tier 2, ale přeci jen by bylo potřeba dojít až někam k inhibitorovým turetám a teď ta bot lane vlna je ponechána. Beci ji nechává být. Je docela škoda, ta Rocket dokonce grupují. Takže uvidíme, jestli se jim podaří odchytit nějakého z hráčů Nevermovem třeba od Svejna, anebo ponechají tier 2 a recallnou do báze. Přeci jen vzpomeňme si tedy na zápas H2K a Fnatic. Pro příklad, Fnatic, když získali Barona Nashora, jak se jim podařilo získat tier 2, top lane, mid lane, bot lane, tier 3 na midu s inhibitorem, 2 killy, inhibitor na bot lane s inhibitorou, to je to, další 2 killy a konec zápasu, to všechno na jeden baron. Na jeden 3-minutový timing, 3,5. Co teď toho Rocket získali? Jedno tier 2 věž, jednoho Cloud Drakea a máme po buffu. Samozřejmě ještě chvilku tam je, nějakých pár vteřinek. Takže by možná aspoň ta tier 2 věž na top lane. Vlastně byla to ještě tier 2 na midu, kterou získali na ten push. Ale i tak, chtěl by to alespoň všechny tři tier 2 nakonec, co se jim podaří. Samozřejmě jaké záleží, jaká je minuta, jak velkou, jakoby silný push má ten tým. Musí Rocket věřit, oni si můžou počkat na toho druhého Nashora. A prostě teďka si zničí všechny ty dvojky. Hans zaprotý ze Stan United očina, tam Cannon Barrage, je hodně velká race. Teďko našel Mr. Ráleze, výborně, Memento stále ještě žije, ale měl by nakonec padnout, to se ale stane nakonec, Gilio si naflišuje pro něho, ale to už je jisté, že i Gilio spadne, dobrý snaj pro Steelbacka, který zase nachází hodně killu. Steve, ještě je poslední, kdo tady dostane nějaké poškození, neboť Beci a spol Rocket. Vede o 11 000 goldů a dojdou si pro inhibitor, půjdou na zpátek nebo půjdou pro finish. Finish by měl být ten call a skutečně se tak děje. Steelback má hodně životu, Perenk taktéž a tady už lítají jeden barel za druhým. Steve se tady vytahuje. Stává okamžitě pulverize od Alistara, Shadow Dash na zpátek. Beci se tam vytahuje a Steve je pod atakem všech hráčů týmu Rocket a nakonec se mu ale daří přežít. A tak Rocket se stáhnou a půjdou zpět. A spokojí se ziskem jedné nexusové turety. A hlavně top lane inhibitory. A nakonec to Rocket zvládli v tom teamfightu. Dopadlo to pro ně mnohem lépe. Takže vidíme, ten Baron Nashor vlastně skončil na chrubu toho fightu. Jsem Beci hodně agresivně vytáhnul. Padl tady call na engage. Odspratila dobrá vlastně Gangplank ultimátka. Mr. Rales okamžitě vymazaný od Momenta a Gangplanka. A tuhle chvíli vlastně Beci tady potankuje ty zbylé tři hráče. Mezi tím, co Steelback usmrtí Giliuse a rázem je to jednoznačně vyhraný teamfight. A ještě zase dobrý snipe od prostě Steelbacka. O tom hovořil, jak Steelback opravdu, jeho individuální výkony jsou hodně dobré. Tady ten zápas se zase potvrzuje 4-0-3. No a tentokrát to konečně vypadá, že by to je mohlo stačit, Rocket. Že se prostě můžou opřít o výkony svého Marksmana. A ani to, že Schalke zabanovali vlastně dva jeho piky, nestačí prostě. On si toho Gina může piknout i do Sivira a i tak vlastně zvládne udělat to, co má v tom zápase. To je velké klopítnutí, které zatím přichází od Schalke v jejich playoff ambicích.
No a přece jsem se o tom hovořil, prostě tady ten zápas, který Šelky musí vyhrát. A jestli nevyhrají dneska proti Roky, tak to vypadá, že jejich playoff ambice nebudou ani moc velké, jestli vůbec budou moc být nějaké, protože oni se potřebují nejprve dostat nějakou pozici, aby si to playoff zahráli. No a tady to by měly být tři body, které musí získat proti Rocket. Já teď přesně nevím, jak vypadá ten jejich rozpis na ty další čtyři. No na vlastně další tři zápasy, které ještě budou hrát. Ale prostě tým jako Rocket tam musí získat tři body. Protože nemůžu doufat to, že vlastně ostatní týmy proti Rocket tři body nezískají. A já jsem si tak takové týmy jako například Vitality, které se měly hrát dneska proti Ištuky, i když to nebylo úplně ono, prohráli 2-0. Tak přece jenom proti Rocket si Vitality měli poradit. Sledujeme další tým Fighter Ace, už se vytahuje zase na mistra Rales, tam už přichází Betsy, dobrá Glacial Fissure, tam zpomalí hodně tým Rocket, ten ztrácí někoho hodně životu, Steelback už tam začíná střílet, Steve získá jeden kill, Steelback získal taktéž a tady už je Pereng se svým gangplankem, který má GA, Steve má hodně životu, ale je tam teďko docela sám Memento, přežívá s naprostým minimem, Fox se nemůže vytáhnout z pratel, taktéž to už je to pouze Steve, ten zase trefuje dobrý Town Steelback, teďko netrefil své W, dobře se ale vyhnul kvěčko Malzara, hodně dlouhý týpaj, přichází Rocket, má naprosté minimum životu, Pereng ještě tam stříjí se svůj bambitkou, půjde do Guardian Angel, Memento stále ještě má připravený i svůj Guardian Angel, teďko tam dostal dobrý hit od Foxe, Barrel teďko netrefí Foxe, ale teď měl stejně připravenou svoji pasivku, tady přichází Flash od Steelbacka. S autoetekem zopět do Foxovy pasivky, dobře trefené W, ale Fox možná ještě Jetfire stáč a neukončí život Foxe. A Steelback je dominující 6-0-3 pro Marksmana týmu Rocket. Další zisk inhibitorové durety, Steve Tekon se svým teleportem se naportil někam do záhrobí, neboť Tekon přichází teleporty pro změnu pro tým Rocket, neboť tady už je Betsy. Se svým teleportem přidá se ke svým spoluhráčům, je tam jenom Mr. Rales, ale ten dostane pár kritů od Steelbacka a od Paranga, který je nezastavitelný 5-1-9-GP a Nexus padá Rocket. Poráží tým Schalke, kteří asi hodně otázníků dají na svého junglera, co jim vymyslel v early game. Celá vlastně týmová koordinace, Fox neviditelný na mapě. Nic se teďko Schalke nedařilo. Hrozně hodně nepovedený výkon Schalke v duelu proti týmu, který je na vlastně absolutním spodku tabulky, to je Rocket. A Rocket vlastně, jakmile tam Giro zdaroval ty dva killy, tak se relativně pěkně vrátil do toho zápasu. Pak tam byla ta slabší, ta midgame, kdy vlastně dlouho váhali s nějakým agresivnějším kolem na toho Barona Shora, ale když už konečně toho Shora vzali, tak se jim podařilo vzít konečně ten inhibitor a tím pádem vlastně rozhodnou ten zápas ve svůj prospěch. A prostě Schalke nám absolutně nepředvedli, že jsou tým, který by se měl dostat do playoff samotného. Prostě s takovými výkony. Takže tohle by byl první zápas téhle z té, ne zase tak napínavé série, ale napínavé série mezi Schalke a Rocket. Za chvíli budeme pokračovat, uvidíme, jestli se Schalke dokáží schopit, anebo Rocket nám ukáží překvapení dnešního večera. Na viděnou. Got it. All right, cool. We gotta keep ourselves in the game. That was the lamest transition ever. No, it was cool. You gotta try. You gotta, you know, push. You get everything a bit jazzed up. Let's talk about that match. I actually want to jump into what the casters were talking about. Krepo especially saying how obviously they got a win, Rocket, but he was disappointed in some of the plays. But I feel like every win they get is a good win, and it doesn't really matter how they did it. I'd love to know what you guys think. If you were in the position of Rocket, visit Chachi, who's joined us, by the way, for the rest of the day. Yes, definitely every win counts a lot for them because they just want to avoid relegation. I think maybe that's really hard. Maybe if they go 2-0 here, they have a chance, but they just need every point they can. Well, with this point, actually, they saved their chances. They're still
theoretically able to go to playoffs even and not locked into the promotion tournament yet. So at least they're keeping themselves afloat. Yeah, I mean, problem for Rocket, I guess, is not only do they have to get a lot of 2-0s, they also need teams around them to lose. Mm. Taking down Schalke would be a great start, as you just highlighted, because this is one of the teams just above them in the standings. But yeah, I mean, get the points you need, sure. But another thing is also like show progression in the next few weeks with your new jungler. I think that is important as well. So we can accept them getting, you know, a sloppy game here and still manage to win it. But we need to just see the progression in the next few weeks because they have to play either playoffs or promotion tournament. Yep. So let's look at this game. This replay will show a bit of Gilius. You guys wanted to follow him specifically? Yeah. So basically the setup, this is actually a very, very important part of the game. Right here, we've just had a Swain get a kill top lane and then take away the enemy blue buff. And the Malzahar in the mid lane doesn't have Lost Chapter yet. And Lost Chapter is the item that gives you mana, obviously, and level up. So it's super important. The problem about this for Malzahar is he runs out of mana. So he cannot push back the Swain. He gets pushed into tower. And then Chachi, what happens here and why is it so bad? Yes, like 30 seconds before when Swain roamed top lane, Malzahar should have pushed in mid and found some time to recall, because he needed the mana to hold mid lane. And now Gilius invades when mid lane is weaker, so Swain can roam first. And they actually collapse on him and kill him, which snowballs into later on Malzahar getting killed as well. Yep. Since jungler is dead, Gragas is free to do anything, and now he can just come mid and Fox is out of mana, can't hold the tower, gets dived, and this is actually really crucial because after this, Rocket just takes the mid turret, and their 1-3-1 is way stronger after that. Yeah, because this simply means now that Schalke can't really contest anything in the mid lane, and when you lose the mid lane against 1-3-1, it's really hard to stop it because you lose side lanes automatically. They have mid lane priority at the same time. And the reason we highlight this place is because this is something Schalke does very often. They invade in at wrong times, just like in their mind, they're like, we need deep vision. That's the next play. And then it's not coordinated with everyone else because their mid laner right here should just call, guys, I can't move. I cannot push back. I'm out of mana. So you can't invade the enemy jungle because they will just collapse on you. And yet it happens. And that's a big flaw in communication and just like two impatient shot calling from Schalke, and that gets punished. Or seeing what you're supposed to do down the line, but not seeing the steps to set it up. Sure. And with that, in this game specifically, Rocket got their hands on a gold lead, and they had a 800 gold lead at 10 minutes. They had a 1300 gold lead at 15 minutes, as this is only the 7th gold lead they have had out of 29 games. And I wanted to bring this up specifically because you guys criticize what is going to come next. Rocket has this gold lead, but doesn't really know what to do or seems to be inactive. How much can you blame them for them when they haven't been in this situation that often? Yeah, I mean, I guess that's a really hard thing, right? If you're not used to practicing having an advantage. I don't know how the scrims are going for the team. That's something they practice a lot, but I feel like often when you have a weak team in your region, they tend to have issues shot calling wise. I mean, it's rare. I feel like teams are losing because they have weaker individual players. It's more like weaker macro. Do you agree? Yes, in this case, I think that holds true, and also scrims kind of reflects your playing the LCS as well. It's like your main practice, and if you cannot practice macro in that, then you will fail on the assist stage as well. So you just saw a very exciting replay on your screen, which leads into this big fight here that Rocket managed to win. But the replay just before is where Rocket are unable to set up a Baron for 5, 6, 7 minutes, honestly, because they assigned a Swain to the bottom side of the map. And when you play 1-3-1, you want to put your strongest split pusher near the objective you are going for. Yes. And they were going for Baron. Yet they put the strongest split push in the Swain on the bottom side. So it meant they couldn't contest vision and enemy jungle on top side, which meant Schalke could keep clearing out the pink wards over and over, and Rocket couldn't do Baron for, 5-6 minutes. Yeah, I think that's kind of half true, though, only because GP should be, or Gangplank should be able to like push top lane as well, and they should be able to create vision control in the enemy jungle anyways, if they push in mid lane, top lane simultaneously. But they didn't do that. They didn't contest the vision and they just gave it back to Schalke. And I think that's the main problem here. Although I do agree that Swain top lane would have been better because he's someone that can face check bushes and provide more to the team in terms of vision control. Yeah. And this is also what Crepper was criticizing. Yeah. The fact they couldn't push the advantage in a 1-3-1 comp, which had winning side lanes plus had a mid tower down early, which then ended up being this Baron setup where you start the Baron and Schalke was already there. I felt like once they actually started the Baron, after like 5-6 minutes of walking around, they started Baron, they instantly committed for the fight.
used that Baron, then they took after to then take the fight with the sword in here and actually close out the game. Yeah, if you put it that way, I might have been a little too easy on them, basically, on Rocket, because they did have a lot going for them. And on the other hand, Schalke, disappointing, though. I mean, this we've told the story of the team already, the fact that they were already had a lot of promise coming into the season. And Yamato said here on the desk in Coaches Week last week, it's still the same team as Elements was. They run mid, and that's kind of the only thing they know how to do, but it lacks in the rest of strategy. Do you agree with that, Vizicacci, or do you do see progression in them? I do see progression. I think their macro is better than before, and they do tend to run very fighting heavy styles, and I think that's their main strength, so it kind of comes through as they just run down mid and fight, but I think their macro improved a lot. So they are way stronger than before. Do you think this team, like the Schalke lineup, compared to, let's say, you guys and Giants and H2K, like, is Schalke on the same level, or are they actually level under you guys now? So out of playoffs, basically. Right now, around the same level still, I think. Maybe a tiny bit below, because it's a lot about how you approach the game and mentality-wise. And I think they feel a bit down right now, because they had a very good start at the beginning of the split, and they are losing a lot of games nowadays, so they must be a bit down in the mental state. And I think that's the big factor here, that they are dropping a lot of games as well. We'll see if they're able to pull it back for the mental of Rocket. A win is going to do wonders. Our player of the game in this one is Steelback. And this is a player you know very well, of course. He used to play for the Unicorns of Love as well. Do you kind of see the same thing of him now that you saw with you guys, where he also performed really well? He's performing really well in this team as well. He also always has like good KDA. He's up on CS mostly. And KDA player. Maybe a bit, but he has good KDA, he plays safe and provides a lot of damage to the team, so he's strong player. And this is Betsy. Well, he was another candidate for this, mainly because he won his mid lane. It was like, oh, it's because he's alone on stage. That's what they're trying to show us. Oh. He's ready, man. They got to win. He's ready to go. Tough to see at first when they always all zoomed in on him. You're like, oh, yeah, I was also confused. There. Well, maybe he's ready. You know, he's ready. He's can he try and because he doesn't have his headset on. Say hello. No. Hello, Betsy. No, he doesn't want to listen to me. No. Screw you, Linga. Okay, anyway. Right, we're going to take a break. And unlike Braum, we are not unbreakable, so we're going to take one. When we come back, we'll have game two between Rocket and Schalke 04. See you soon. Wait, bots got smarter. Never mind this. They're still dumb. Nice, man. No, they were kidding me, man. Really? And now they're chasing. They're kind of waiting on the CC. Maybe they're going to look to stack it. Really taking their time on that one. Oh, perfect layering from Schalke. We fight. Nice, finish it. Raze goes in, Rawl is caught out. Ultimate comes in, but he's going to split up the team. Not too many caught out by the Gangplank. Betsy, nearly unkillable though, with the reduced healing coming in to save the day. Curtain call, not going to be curtains for anyone, or is it? Gilius gets knocked out. Rocket are going to move up in this series with their first win.
Tak, dámy a pánové, jdeme do druhého zápasu mezi týmy Rocket a Schalke. V tom prvním Rocket byl úspěšnější a získali si pro sebe vedení v téhle BO2 sérii 1-0 a uvidíme, jak se tomu Schalke pokusí přizpůsobit. Ale mě co teďka změní, protože v té první hře se nám moc nepředvedli jako tým, který by měl mít playoff ambice. A byly to právě Rocket, který na konci slavili vítězství a chceme, i ta jejich kompozice fungovala výborně v těch teamfightech. Zase Steelback ukázal nám výborně zahraného Jhina. Udělal tam hodně damage, našel tam hodně killů i se svojí ultimátkou, takže tady ten marksman, na kterého si musí teďka Schalke hodně velký pozor a už tam vidíme, jsou to dokonce Rocket, kteří banují Jhina. A Schalke jeden ban na Caitlyn, další na Swaina. Uvidíme, jestli znovu bude rušen do banu. Každopádně zajímavé, že Steelback vlastně banuje svého šampiona. No a Rocket ještě vlastně zabanovali Karmu a Trundla. Takže Karma hodně populární pick, Trundle z nejsilnějších top lanerů, který se také dá hrát na botu. A je to vypadá, jako kdyby Rocket chtěli vzít Sivir na první pick, protože Trundle je counter pick. Právě na Sivir. No a nakonec to bude first pick na Malzahara. A poslední ban od Schalke nedalí, takže Malzahar půjde pro Rocket, uvidíme, jestli bude přímo pro Beciho. Nebo případně i Perenka na top lane, viděli jsme již dneska Malzahara na top lane a bylo to proti Shenovi a fungovalo úplně výborně. Získal se tam vlastně situaci 1v1, tu první taretu otevřel tak vlastně soupeřící jungle pro svůj tým. Vidíme, jak Schalke zareagují na tenhle first pick. Rocket může přemýšlet kombinací Gragas. Paně, samozřejmě, už jsem hovořil, to je Sivir, to je stále volná, ale teď to vypadá, to bude Gangplank, takže je takový takeaway od Perenga, který ho hrál v minulém zápase. Gangplank a nakonec je to ta Sivir pro Schalke. Takže to hodně zvědavý, jak na to teďka Rocket zareagují. A ten pick Sivir, že asi Lucian by tam byl stále otevřený pro Steelbacka. Jeden z jeho nejlepších a nejoblíbenějších šampionů. Když po těch nerfech už nemá takovou sílu jako dříve, tak stále tenhle francouzský marksman dokáže kouzla. Konec pro Rocket to bude kombinace Rek'Sai Alistar, takže stále se drží toho Alistara do Sivir. A navíc to bude Rek'Sai pro momenta. Takový hodně univerzální jungler, který má jak slušný damage, tak je to tank. A samozřejmě výborná mobilita pomocí jeho ultimátky po celé mapě. No já jsem hodně zvědavý, jestli co půjde na top lane právě proti tomu Gangplankovi. Jaký bude, a jestli to bude právě Gangplank na top lane, protože jestli teďka přijde pick na mid lane pro Schalke, tak už to bude jasné. Protože možná bychom mohli předpokládat, že Gangplank teoreticky by mohl jít i na mid. Jako nějaký counter pick na Malzahara. No a vidíme, že Schalke se tady chtějí nechat tu možnost poslat Gangplanka proti Malzaharovi. Takže teďka se volí junglera a supporta. Race opět s Alistarem, zase do Sivir, kterou bude hrát Mr. Rales, ale vypadá to, že tentokrát Spratel veme o trochu lepšího supporta proti téhle z té krávě, nebo Jhina je zvolená pro Spratela jeden z nejlepších hrdinů proti Alistarovi, navíc i proti Rek'Sai svým způsobem. Mobilita, kterou navíc bude mít Sivir pro Olafa, který je zvolený jako jungler pick pro Killiesa, se bude vždycky hodit. A navíc tam není hrdina, který by zastavil iniciaci, neboť Trundle byl zabanovaný. Uvidíme, kam tedy skutečně půjde Malzahar. Už jsme dneska viděli top lane Malzahara. Stále to může být, ale mid lane Malzahar, ačkoliv Betsy. Přeci jen pasoval bych Malzahara spíše do rukou Betsyho, než do rukou Paranga. No a Steelback tady hodně přemýšlí nad pickem Marksmana. Mějme se nakonec zůstane u toho Lucian, který byl v minulém zápase zabanován. Protože další, co prošlo, myslí hráčů Rocket, byla Kalista, ale nakonec opravdu to bude Lucian a navíc bude to i Rumble na top lane. Rumble jsme dneska ještě neměli tu možnost vidět, ale i tak v posledních týdnech, možná i v posledních měsíci, hodně preferovaný top laner, který se vám trošku vrátil po delší době, kdy byl zapomenut. No a teďka Schalke, pokud by chtěli poslat Gangplanka na midlane, tak mají tu možnost, ale zase jít full AD kompozici jít proti Rek'Sai proti Alistarovi. A možná i v tom je dobrý ten pick Rumble, že vlastně za toho AP topaře, kterého by případně Steve mohl hrát a dal ho vlastně do ruku Paranga. Takže, ale nakonec to opravdu bude Gnar, takže full AD kompozice pro Schalke. No a co to pro ně znamená je to, že pokud oni
vlastně nebudou mít nějaký gold lead, nebudou na tom nějak extra dobře v early game, tak pak v late game mu bude stačit Mementovi, Betsy mu vlastně postavit si nějaké armor itemy. I Race vlastně, mu bude stačit Zone Aurgas jako jediný defenzivní item. No a tady žádný to, magic damage. Tady tohle to je změna na poslední chvíli, která mě docela překvapuje, nebo přeci jen Steve je jedním z hráčů, který hodně, ne úplně v LCS, ale říká se, že Gangplank je jeden z jeho nejhranějších hrdinů. Kluci, možná byste měli proswapovat trochu, protože nějaký problém v Champion Selectu nebo v grafice, to se nejsem, aha, takže v grafice všechno se nám teleportovalo. A skutečně tedy Nar na top lane Fox bude hrát Gangplank a já se přiznám, že jsem neviděl Foxe ještě hrát tohle z toho hrdinu. No jde asi o to, že vlastně že Gangplank proti Mazarovi má možnost se vyžrat z té ultimátky, takže i proto tam byl pick Gangplanka na mid lane. Nebo respektive Gangplanka, který chtěl jít na tu linku, na kterou půjde Malzahar. No ale prostě hráčům Šelke tady nezbyl žádný ability power top laner, takže tam není žádné magické poškození. No a s tady tou kompozicí zase nebudu mít tak lehké, protože Gangplank také potřebuje nějaký čas, aby si dostavil své itemy. No ale ten čas Šelke zase tolik mít nebudou, protože jakmile tam pro Rocket přijdou ty tankovací itemy, ten armor, tak tam prostě Šelke nebudou dělat tolik poškození, kolik by potřebovali. A já si myslím, že Rocket možná i mají lepší kompozici momentálně, hlavně kvůli absenci toho magického poškození. Jako vidíme, samozřejmě všechno se rozhodne až na Summoner's Riftu. Poslední zápas dnešního dne mezi Rocket a Schalke. Přeci jen vítězství 2-0 pro Rocket by bylo hodně velké překvapení, ačkoliv už to tam zaznělo několikrát, že Schalke jsou teď hodně na morální níži. Rocket můžou mít, tak jak se říká, může jim to být celkem jedno, jak dopadnou zápasy. Pokud by Rocket něco doufali, tak je to asi neskončit na tom posledním 10. místě právě na konci toho Summer Splitu. A to jenom vlastně z toho důvodu, aby si zajistili lepší seed do toho Relegation turné, kde se vlastně utkají dva nejlepší týmy z Challenger Series, což jsou týmy Millennium a Misfits, a tři nejhorší týmy vlastně z LCS. Takže samozřejmě uvidíme, které týmy to budou, zatím je tam vlastně jenom jediný jistý, a to jsou právě hráči Rocket. Jestli je to úplně už jisté, ale se nemýlím, tak po těch předchozích sériích to tak vypadá, že to opravdu hráči Rocket budou a už vlastně pouze bojí o tu co nejlepší pozici. Ono by se to mohlo změnit, když by třeba Rocket teď dali 4 série v řadě s plus 3 bodama. To by se asi mohlo změnit, ale to asi nikdo moc nepředpokládá. Cien plus 12 bodů by je katapultovalo ještě třeba někam do playoffs. Rocket playoff hype? Nikdy se nevzdávej. Už se staly víc crazy věci, jako třeba Cloud9 postup na Worlds minulý rok. Tak uvidíme. Lane swap iniciovaný od týmu Rocket, což je přesně to, co by si mě Rocket přáli. Můžeme zase hrát Alistar Lucian Lane proti Sivir s Jano není úplně snadné. Vidíme, kam půjdou Paranka Memento, vypadá to, že nechávají red buffem. Race. On půjde a objeví Killiose a Steve'a, jak dělají Red Buff, ale zase pacha. Steve bude mít určitě svůj boomerang, to je jedno zpomalení a Killiose má to druhé, neboť on má zřejmě připravit pozor z Pratel. Hello. Tady z Pratel absolutně nevím, proč neodflashoval, protože vlastně hráči roky toho neměli jak dočíslovat. Nakonec Spratel ani vlastně tady v tu chvíli, kdy ten support zemře, tak měl aspoň koupit hodně času od soupeřů, což vlastně Spratel ani neudělal, protože on koupil pár vteřinek téměř nic. A je to first buff, který získá Perang na Rumblovi. No, tady tyhle štíty a autoattacky od Jany budou teďka nechybět. Na push na téhle z té turetě. No, to je tak katastrofální start pro Schalke. Nevím, jak jsi říkal, tak ta absence Jany se projí v té rychlosti na tom puši. A hlavně i ten shield, který vydává Sivir pro ten wave clear. No a tady si Spratel musí hodně hrábnout do svědomí, protože to byla víceméně jeho individuální chyba. Nic jiného. Sapphire Crystal start pro Gangplanka na mid lane, nikoliv Corrupting Potion, takže Fox je využívat své biskyty k tomu, aby držel svůj health bar nahoře. Zajímavé je, že Fox nemá teleport, takže on se sem nedostane nějak brzo zpátky. Co se to tam děje na té botlane? Všimněte si, jak hrozně pomalí jsou hráči Schalke.
Dokonce si myslím, že ani nezískají tohle z toho potlane turretu. A tak přišel swap na zpátek a Schalke se prostě spokojí s tím, že nebudou mít turretu, nechávají Steve'ovi akorát farmu. A tady tohle to je výsledek z Pratelova pochybení. Prostě akorát XP a levely pro XP a goldy pro Steve'a na solo farmě. A zisk jedné turrety za nula. No já si myslím, že tohle by mohlo být trošku katastrofální následky pro hráče Schalke, protože podívejte se, 4. minuta, 14 goldů pozadu. Navíc teďka tady Steelback s Razem začnou hodně rychle pushovat, tady za chvíli bude mít ten level 2 si myslím k dispozici. No a jestli se jim přiblíží Memento, tak se klidně můžou pokusit odlive, pokud by tady Steve chtěl zůstat. Konec to vypadá, že Steve to bude respektovat, odportil se zpátky do báze, takže půjde na to toplinku pushovat se svými spoluhráči. Tam tu vlnu připraví, no a každopádně Rocket budou mít minimálně jednu turretu navíc. A možná i to Ocean Drake, který tam je k dispozici. Jenom jsou teďka na spodní straně mapy, takže ten Ocean Drake tam pro ně mohl být docela dobrou volbou. Jakmile získají ten turret. Pomaličku blíží Memento také z báze, který si koupil se Bamis, to vyšlo na první buy. No, vidíme, jak rychlý byl hráč. Právě to, že tenhle ten druhý swap už by Schalke mohl být. Steve se teďkom přidá ke svým spoluhráčům a tenhle ta týdenička teda padne. Ale ta škoda už se stala. Jedna tureta tedy bude navíc pro hráče Rocket. Co se farmy týče. A navíc ten first blood šel pro top lanera. To je důležité taktéž zmínit, že Parang získal first blood. Že je hodně důležité pro ten 1v1 matchup. Rocket už začíná, tedy Ocean Drake, ale vypadá to, že Fox tam míří někam do téhle oblasti. Dává jenom Pinkwardu do Riveru, nepůjde zkontrolovat samotného Drakea. To nebezpečí by tam bylo velké. Parang se Steelbackem zapracují na turretě, zatímco Raze s Mementem, náhradníkem za Airbaxe, zapracují na Ocean Drakeovi. Takže zase early game pro Rocket velice dobrá. Navíc si Betsy tady dostal vlastně blue buff od Momenta, což mu pomůže upevnit si tu svoji pozici na midlane, že tam může zpomalovat jeden spot za druhým, už mu absolutně nemůže dojít mana, pokud má ten blue buff. A ten první blue buff má vlastně tu původní délku. Poté blue buff dostal nerv, že vlastně už trvá, myslím, že pouze 60 vteřin, ale ten první trvá všichni 90. Betsy mu ten blue buff nějakou chvíli vydrží. No a konec to 13 goldů výhoda pro Rocket, jeden drak. Vypadá to, se vydávají klasicky na ty klasické linky bránit tu spodní teretu, která je na žilu. Myslím, že je dobré rozhodnutí, protože tady se nemůže moc agresivně vytáhnout na tom topu. Takže tam je Parang, který už má koupenou masku, takže ta penetrace tam je. A byly ty power taktéž, je tam nějaké životy a Memento jako správný jungler tady vycítil možnost nějakého genku na Gnara. Myslím, že Memento tady je spíš na ošetření, aby Parang mohl sebrat tu velkou vlnu, neboť on musí teď dohánět stíle trochu. Level 3 Rumble proti level 5 Nárovi momentálně. Takže Parang tady spíš jenom kontroluje situaci. A myslím, že i trochu líčuje XP. Nevím, jestli ta range tam je úplně dostatečná. Memento to zkusí na druhé kolečko. Steve tedy odskočí a flash za flash. Toplaner Steve ztrácí svůj Memento. Jungle Rocketu. Ztrácí taktéž. A v celom Parang s Rumblem zase asi nebude tolik schopný frýzovat tu linku. Bude v tím faru všechny minony a zdá se mi, že ta linka se chvíli bude pushovat už na druhou stranu. Tak se tady dorazí vlna. Takže Memento se nezdává té ideji toho genku na toplaner. A teď, když Steve nemá flash, tady se má hodně velký pozor. Je teď je docela vytažený. Ale my to byli teďka spatření na vardě, takže s tím že bude v pořádku. Tentokrát je k dispozici už Canon Barrage od GP. Julius už se taktéž pohybuje blízko. Takže proto Steve i nadále tlačí na tuto plane, co mu to jenom jde. Sledujte to zběsilé pingování, to bude Raze, který přemýšlel o tom, že by odchytil soupeřící botlenku, ale přesně to by bylo trochu ambiciozní, takže on pinguje jenom na to místo, kde se nachází momentálně Pinkward. No ale Steve se podařilo tam breaknout ten freeze na topu, vypadá to, že už ty minony dostal pod tu turretu Parangu, který teprve teď dostává level 5, Steve už level 6 měl tam i Mega Ragnar formu, takže tam nebyla nějaká možnost na gank, kdy Mega byla připravena. A víc i Olaf byl poblíž, takže tady se to možná hráči Rocket trošku svolně pro ně nepohlídali.
Ale vypadá to, že soupeřící bude pro Steelbacka nebo pro Betsyho. Ještě jedno kléčko, čeká se na range a tady to přichází, takže Blue Buff Steel, který nakonec bude předaný pro Betsyho, zatímco Gilius už zase se pohybuje poblíž top lane. Tam se totiž spawne i Blue Buff soupeře. Víme, jestli Parang teďkon, myslím, že to jde snad i slyšet, nebo jestli se toho může všimnout, že tam je ta sekera. Já si myslím, že když je to mimo vizi, tak by to vidět neměl, nebo slyšet ty zvuky. Ale aspoň u většiny hrdinů to také. Vlastně pokud nemáš vizi na soupeřícího hráče. Takže nakonec vytradování Blue Buffu pointa, ale je, že Blue Buff bude mít Betsy a nebude ho mít Fox, který teďkon hodně ztrácí na farmu proti Betsymu. Porovnání s Malzaharem, kterého nám ukazoval právě Fox, tak to je úplně markantní rozdíl. Gangplank non-stop zapušovaný pod svojí turetou. Betsy mu vůbec nedává příležitosti pro to, aby se Fox kamkoliv vnul. Navíc Fox nehraje s teleportem, ale exhaustem paradoxně v tomto zápase. Což mě docela osobně překvapuje, není tam nějaký target, který by se vyplatil exhaustovat. A myslím si, že když by třeba Betsy teďkon z maximální range zapnul ultimátku, takže že ten exhaust tam nedošáhne. Takže... Perus! Zajímavá volba, summoner spellu pro Foxe. Určitě, já jsem vlastně o tom hodil na začátku, já jsem tam měl být teleport. On má své W, aby se dostal z té Malzarovy ultimátky. A není ten exhaust, jak si říkal, není tam nějaký úplně primární target, co třeba chce dát na Ferenga v nějakém teamfighteru, se k němu dostal Rambus, ale ta možnost tam je. Memento nebude mít takový velký damage output, on bude hlavně tankem pro svůj tým. A myslím, že Steelback se nikdy nedostane tak blízko k Foxovi, aby na něj použil exhaust. V tom exhaust nemá zas tak hodně velkou range, tak 550 nebo 600. Takže uvidíme, jak se to Foxovi vyplatí nebo nevyplatí. Zatím ztrácí na farmu, což je samozřejmě způsobené i tím, že Betsy dostává už druhý blue buff. Tohle ten je na začátku. Ale ta ztráta je tam poměrně za to na nějakých 30 CS. No, podobně jako v minulém zápase, zase je to pouze Steve, který má docela solidní laning fázi, drží si tam ten malý lead, co se minionu týče. Vypadá to, že Ferenc jako další ten bude chtít jít hextech proto belt. Ježiš, Steve, oh, Steve. Asi jeden z nejznámějších hráčů světa, alespoň v Evropě, jenom kvůli tomu, že to je Steve. Ano. Jak málo stačí, ale aby ti lidi měli rádi. Stačí být Steve. No a vidíme, že vlastně Steelback tam vytvořil nějakou výhodu, kterou teďka to vypadá, že konečně Mr. Rales dožene na té lince, kterou má teďka na botlane. No a za chvíli to bude první ten pro Steelbacka. No a aby toho nebylo málo, tak zase máme Cloud Drakea. Tady ty série to jsou snad samý Cloud a Ocean. Memento už tam posílá své kolečko, jak kdyby roky chtěli hned karašovat tady toho draka. Ještě tam ta botlinka není úplně zapušovaná, ve jejich prospěch, to myslím, že se do toho Memento pustil až moc brzy. Jo, se teď tam použití dá tam nějakou sekeru směrem na Memento. Je s reckless swingem. Přesně jenom ty linky vůbec nebyly připravené na to, začíná toho draka, takže něčeho Memento dostil tady, že ztratil několik životů. Právě tady ten objektiv. Říká, Perenk jakmile zapušuje tu toplinku. Perenk konečně už ten level 8. Víme, že hexek proto byl bude asi jeho další volba. Podle těch itemů. Takže i ta možnost vystřelení těch boltů a takového toho malého deše, je to nějakých 150-200 range. Ale častý asi item, který Rambo hráči volí, já si myslím, že oprávněně, že se to na tady toho, dá se říct, takový milý mage hodí. Aby se dostal do range na svůj flamespitter, případně do bezpečí soupeřícího týmu. No a konec Rocket konečně získají toho draka, ale bylo pouze potřeba zapušovat tu toplinku přes polovinu mapy a mohli si dojít pro tady ten objektiv, který to vypadá, že hráči Shellcast nebyli velký zájem. Tady Raze dostal ještě od cesty od mistra Raleze boomerang přes ty stromečky, ale bude v pořádku. A už by také i Raze potřeboval dostat svůj level 6, přece jenom 13. minuta. Pokud by se šlo ve chvíli, kdy Alistar má level 6, tak se může pokusit klidně o nějaký dive. No vidíme, jestli to třeba nepadne právě na Foxe. Memento by mu chtěl jít dozad, ale tam už pospíchá Gilius a tak se Rocket stáhnou. Žádný risk nepřichází od hráčů Rocketu.
po právu. No, přece jenom Race se nemůže vydat nějak tankovat tu turretu, když nemá svoji ultimátku k dispozici. Protože ta turreta by mu udělala hodně velký damage. A já jsem si díval, že mu tam chyběl ještě hodně expu, že měl asi jen třetinu toho levelu do hotovou, do té šestky, takže... Race si bude muset někam teďka stoupnout ke svému spoluhráčovi nějakému a musí hodně trošku expu. On nechal hodně těch solo expu Steelbackovi. Když se podíváme, mezi tím Dross pratil Mr. Rales level 8, level 7 a Steelback má 9, ale Race pouze tu 5. Možná teďka konečně tady Race na miru, pro sebe pozbírá, co to půjde. Přesně tak. Velký rozdíl se vytvořil mezi oběma supporty. Spratel už pobíhá po mapě se sedmičkou. Po tom hrozném začátku, který Spratel měl, Race stále snaží kdekoliv to jenom jde najít svoji potřebnou ulti. Spratel je to na chvilku odchycený od Memento. No, dobrý damage. Memento s tím redbuffem jsme viděli, Spratel vzal nějakou téměř polovinu životu i přes ten Jaynashi. Souboj o bullbuff mezi dvěma hráči, kteří ho téměř vůbec nepotřebují, ale přece nechají tomu druhému a Pereng byl ten úspěšnější, takže... So, jestli je jeden z hrdinů, který téměř vůbec nepotřebuje CDR, tak je to právě Rumble. Funguje na té svojí heat mechanice, můžete vidět ten jeho bar, který je teďka červený, což znamená, že je v overheat fázi. A v tu chvíli nemůže kásit žádné spele a dává bonusový magic damage na svoje autoataky. Takže Rumble má takovou zajímavou mechaniku na své pasivce. Ve chvíli, kdy ten bar je nabitý nad 50%, tak ty jeho spely dávají buď to bonusový damage, nebo v případě o W, to je ten shield a speed up, tak mu dává o něco větší shield a o něco větší mobilitu. Sledujeme snahu Schalke napušovat midlane, konečně Malzahar posílaný na... nebo konečně... Meci je posílaný teď na sideline proti Foxovi, což svědčí spíše pro Schalke, nebo Fox má globální ultimátku. Memento se jako pouští proti Giliusovi, ten zapíná svůj ghost, tady přichází totiž Betsy, Gilius tedy musí okamžitě použít svůj Ragnarok a Betsy se najednou nachází úplně v zemi někoho a bude naflashovaný Steven Fox, získá tenhle kill, dobrý knockout tam přichází, Parang přichází se svým equalizerem, tam Spratel zapíná svůj Monsoon a vypadá to, že kill by mohli padnout pro Rocket, Gilius bude první, Memento získá tenhle kill, Fox tam už staví své barely, tamhle jeden připravený, nikdo ale nenahitoval tenhle barel a tak nakonec hráči Rocketu odejdou, jungler za midlanera je momentální trade mezi oběma týmy. Bude snaha ještě Paranka vyzounit Foxe se Stevem, zatímco Mr. Alec a Spratou už pospíchají na mid. Tady je postavený barel, Fox do něho střelí ze svojí zbraně a nakonec tedy oba dva týmy budou relativně v pořádku. Teď on ale Betsy zvolil zajímavý flank za svého Malzahara. Trochu Rambo flank od midlanera Rockety. No, jsem Rambo flank, ultimátka na Olafa asi nebude úplně to pravé ořechové, co tady Betsy měl udělat, protože zaultit vlastně ten jediný target, který se z toho sám dostane pomocí své ultimátky. Odběhne do bezpečí, nebo respektive Gilles neodběhl do bezpečí, ale naběhnul do Betsyho, protože se divil, co se to vlastně stalo. Asi Betsy úplně v tu chvíli vlastně neuvědomil, na jaký target používá ultimátku, protože jak si myslím, že by... se spíš vyhnul Gildu sobě, než by do něj naběhnul a zhoutil ho. Jo, s Olafovi to asi moc nevadí. Každopádně byl to trade kill za kill. Takže nic hrozného pro hráče Rocket, protože ta situace nepá vůbec dobře tady na začátku. Gildu prostě zmáčne svou ultimátku a hele Betsy, já jsem tady. Štěstí, pěkný flash vlastně do ultimátky. Alespoň na to jednoho hráče. No, tady to bylo hodně těsné. Pozor, sledujeme ale zase akci na top lane, tentokrát Steve tady jde do svého tradu a stále ještě přežívá, nakonec o Memento musí naflashovat a ten by měl být vytradovaný Gilius, netrefí jednu sekeru, čukování nevíde, double kill. Přichází pro Giliuse a tenhle ten gank tentokrát byl potrestaný i dobrou Canon Barrage od Foxe, který tam přispěl Steveovi na pomoc. Ta Canon Barrage byla výborná, to se vlastně oba hráči Rocket úplně vykoupali v těch koulích, protože tam to okolo nich padalo vlastně celých nějakých těch 5-6 vteřin. A Gangplank asi tam měl nějakých 600-700, že úplně bez problémů, možná i víc. Jsem si jistý, jaký upgrade teďka má zvolený Fox, svůj Canon Barrage. Každopádně tady asi Pereng věřil tomu, že bude schopný ještě usmrtit Steve, než zemře. No ale Steve tam koupil několik vteřin navíc a můžeme ještě jednou pojádat na tu situaci, jak tady vlastně vznikl, dá se říct, odchyt na Steve, který
pak ale dostal do bezpečí. Ona mu tady doběhla Mega na poslední vteřinku, když byl téměř mrtvý. No a teď můžete vidět, jak tam padají Gangplanková ultimátka po celou tu dobu vlastně na oba hráče a Jelus tady sebral ten druhý kill pro sebe. Že dobrý counter gang, tentokrát od Kirise. Dva killy pro něho, což samozřejmě je hodně špatný pro Steelbacka, který se svým mužstvem se bude muset vypořádat proti Olafovi. Ostatně Freeze by mohl vyprávět o svých zkušenostech s Olafem z minulého týdne. Nebyly úplně příjemné zkušenosti. To určitě nedám, přeci jenom trik se hodně zaměřoval na českého Marksmana. Spirit. Spirit, ano, jsem Smatic. Se omlouvám, jsem si trošku popletl korejské junglery. Taky často hraje Olafa, taky ho hraje takovým man módem. Jsem Olaf je jeden z těch jungle picků, který těží z těch buffů, který dostal Ghost, tím druhým Hekarem. A tady ty jungleři právě zrostly na popularitě, díky tomu tady ten Summer Spell poznal těch buffů, zmenšení cooldownu, zvýšení toho moment speedu. A já si myslím, že to určitě dobře, aspoň malá taková oživení, že to není flash na 10 hráčích, ale někteří mají Ghost. Někteří mají oboje, jako například Betsy. Jak flash, tak Ghost, protože čím víc mobility, tím lépe. Kilius zase krade soupeřící blue buff. Takže Betsy potom v začátku, kdy měl rovnou dva blue buffy, tak teďko nemá žádný, i když vypadá to, že si sebral ten ze soupeřící jungle. Takže přece jen Betsy by asi měl mít blue buff. Steve číhá s Frozen Maletou teďko na přicházejícího Paranga. Tam je i Gilius, který teďko není spatřený na vardě. Teď tenhle set Scrying Orb odhalí pozici soupeřícího junglera. A tady tohle to byl Scrying Orb od Lushna, by the way. Takže Steelback teďko pomáhá svému top lanerovi na dálku. No a to je právě ta dobrá týmová komunikace, která je potřeba. Když si tady Parang není jistý, tak řekne Stubeku, je ten tam okamžitě dává Blue Trinket, zjistí, že se tam nachází Gilius, takže Parang ví, že se na něj musí dát pozor, ví přesně o jeho pozici. A vlastně zůstane v bezpečí. Je to Betsy, který zamířil na top lane. Parang poslaný na bot lane. Zde se nachází Fox, který ovšem nemá teleport dispozici, pouze svoji ultimátku, případně může zasáhnout na nějakého teamfightu, kdyby Parang odportil. Aby Fox mohl hodně chybět svému týmu. Zase Gangplanková ultimátka je určitě výborná, ale je potřeba něj Gangplankové barely a nějaký damage. A ty by teďka hráčům šelkem mohli chybět. No a tady Ray se pouští agresivně, ale je to do Giluse, který je hodně tanky, takže takové v pořádku. Tady s momentem nějaké názory, ale Oukos se rozejdou relativně smírně. No a 22. minuta zápas je hodně vyrovnaný a jediný rozdíl, který tady je, tak to jsou tři draci, které pro sebe mají Rocket. Všem jsou to dva Ocean Drake, jeden Cloud Drake, takže zase není nic extra velkého. No a uvidíme, který z těchto hráčů z jednoho z týmu se bude chtít stát nějakou novou evropskou legendou. Všichni hráči by se rádi podívali na Worlds, i když ani pro jeden z těchto týmů to letos vypadá, že to nebude. No a takový hráč jako Steelback, když jsem zapomínat jeho vlastně jeden split, který odehrál ve Fnatic. Když si vlastně ve společnosti jak Yellowstara, Febbena, ještě tam hrával vlastně Rainover a Huny na top lane. Vlastně vyhráli ten evropský split. Když se tam hodně hovořilo o tom, že vlastně Steelback byl takový podporný marksman svého týmu, tak ty jeho výkony nebyly úplně špatné a teď nám vlastně potvrzuje, jak hodně vyrostl jako hráč. Pomohli v kariéře, ale srvíme Radnik Iliusen, který dostává call-in, teďko not právě Steelbacka. A nakonec jste si mohli šinout ten crazy tanky, ale potom teďko duel mezi oběma midlanery. Fox je proháněný teďko těmi krabi, bude to stačit, ne, Fox přežije! S minimem a teďko musí utíkat Betsy. Teďko to byl souboj o to, kdo přežije na míní životech. Nevím, kdo se stal pomyslným vítězem. Oba. Oba přežili s monometrem. Tam Betsy vyflashoval, ještě dostal jednu padlej na cestu a pak tam utíkal těch krabů, pak si říkal, jednoho zabiju, ostatní umřou, pak zase musel utíkat, no ale nakonec zvládl dobře tady ten svůj únik. No ale ani jeden vlastně z obou minařů nebyl úspěšnější, rozešel se smírně, oba s monometrem. Oba si můžou být vděční za svůj život.
Mr. Ales dělá to, co si vědomí nejlépe. W do Q. Mačky W, Q na lane. Ale pozor, teďko tady přichází Memento, dobře si teďko prohnul tenhle ten spell shield, Memento tedy dá za půlec pro Mr. Ales, ten musí dostat štít od Spratela. No. Byl v pořádku. Mně se Mementův výkon docela v týmu Rocket líbí. Přesom přišel tam ten impuls, náhrada místo Vuleta, kterému se úplně nedařilo, tak je často jako jeho soupeř Gyrus odchytávaný tam, kde neměl být, a Memento se nebojí zahrát agresivně, vyhrát věc, co si může dovolit, nedělá nějaké velké chyby. A já si myslím, že to byla dobrá akvizice pro tým Rocket. Minimálně do těch relegation soubojů si myslím, že Memento bude asi platnějším, než byl právě Woolite. Ervax. Teď přemýšlím, jaký hráč je Woolite. Marksman, který dřív hrál za Rocket. Woolite je přeci nejznámější Marksman z Evropy. Trindamere styl Marksmanování. Jo, Woolite, už vím, ten rezatý hlasy, co dělal frontlinku s Kog'Malem. No. To, jo, vím, odchyt se mu říkalo tak. Už si matně vzpomínám, samozřejmě. Zahraniční bory. Jsi musel rejpnout, viď? Podobnej herní styl. To je pravda. Samozřejmě, k tomu nemůže nikdo nic říct. Woolite, takový polský warrior. No. Já se na to musím napít. Pojď, hra nám hodně zpomalila Schalke, ale vypadá to, že stabilizovali teď svůj herní výkon. Začínají grupovat a dohromady získávat dobrý vision control. Fox začíná nabírat itemy na Gangplankovi. No ale já se bojím jedné věci, ta hra stabilizuje, protože Schalke nemá žádné magické poškození. A vidíme, Race už má rozstavný Frozen Art. Do jakých 5-6 minut bude dokončený. Memento, už tam stavíte armor itemy, jsou tam ninja taby, je tam Deadman's Plate a takhle to půjde dál a dál. Parang má rozestavený vlastně zóny Outglass. Takže jestli Rocket teďka to ještě chvíli udrží takhle vyrovnanou hru. Vidíme, jestli se jim to povede. Race, tam je docela dobrý equalizer. Mr. Ales na to ztratil hodně životu. Race stále ještě tankuje se svojí zapnutou ultimátku. Memento musí teďka flashovat peci. Zapíná ultimátku na Gilu se Steelblade. Teďka hodně mimo pozice, auto zvládá. U smrti Foxe a tam jenom skáče Parang. I Race o korejské duo teďka na Steam. Zvládne se dobrou ultimátku na Quest, usmrtí Messi a tady tohle je 1-4. Ve prospěch týmu Rocket. Steelback s velice agresivním positioningem a ten re-engage v momentě, kdy přišly Alistarovy cooldowny. Parang byl přesně připravený na celou situaci a Schalke prohrává masivně tenhle teamfight a tady tohle bude Baronáš Or. To by se musel stát nějaký zázrak, aby tohle Spratel nějak zastavil. Se jenom moment má připravený svůj smite, takže mu stačí si počká, až ten Baronáš Or bude třeba pod 700 životů, tak to smitne. Žádná možnost stealu. Level 1 Jaina Tornado Steel, už jsme ho kdysi dávno mohli vidět v americké LCS, tak dneska ho tady neuvidíme. No ale nádherně zadaný teamfight a hlavně od Steelbacka a od Paringa. Podívejte se na tu nádhernou Rumble ultimátku, která tady teďka přijde. Právě hnedka na 3 nebo 4 hráči, který teďka se musí rozdělit, tady Mr. Dallas je úplně zhodný. A teďka Steelback, on tady agresivně naflashuje na Foxe pryč z toho barelu. A je přes exhaust usmrtí vlastně soupeřícího midlanera. Takže Steelback opět vlastně si krásně uvědomil ten moment, kdy se může vydat agresivně a bylo to 4-1 pro Rocket, následně na short call. No a se hovořil o tom, jak se nám hra vyrovnala, tak teď už to úplně vyrovnané není, protože s tím našorem si Rocket získají 3. Ocean Drake. Hele, to už jako je hodně velký odsán, to je takový tichej, když máš 3. Vidíme, co dalšího Rocket dokáží získat, chtěl by tuhle tier na věž na midlane. No a tady máte porovnání damage v teamfightu, vidíte, že je Gangplank hodně malý damage a právě ta ultimátka od Paringa, kolik udělá poškození na soupeře. Máme tady push. Ale hráči Rocket nemají nějakou velkou range. Malzahar pushuje potom, tam tlačí Betsy teď na Nara. Tady pravděpodobně má dostatek magic resistance, přeci jen byl proti AG Hardinovi, ano, je tam Mo i Mercury boty, Steve teď nastakuje svoji Megu a přemýšlí o tom, že by skočil kopředu, což se také děje. Tenhle ten malý Big Ben, ale nebude trefený na Betsyho, tenhle ten skillshot s Ticem, ne? Stále tady střílí ještě tenhle ten kanon, kterém Steve teď hodí barák, kanon dostřílí. Přesem, spadne barák na kanon, tak jsme věděli, že kanon zmizel. No ale hráči Rocket mají ještě čas. Tady získat ten Kirivaturet. Na botnej, mezi tím na midu.
tam je totiž Perek pod atakem. On nemá svůj flash, takže půjde k zemi. Protože ano, Kyrios tady úspěšně nachází Perenga na sidelince, tam se neměl vůbec toplaner nechat odchytit. Přesto ale, přišel Malzahar. A je tady i ta vlna vlastně, že spojí těmi minuly. Jako summonery, teďkon byly použité od Veciho. Kyrios je tedy mrtvý, dobře trefený barel, teďkon ještě je tam tady nějaké skvělé odmistra, ale s ním se vytahuje. Vypadá to, že si Šálky věří na tenhle ten fight. Kanon baráž, ale není nikdy spojící. Race musí zapnout svoji ultimátku, co se děje? Headbutt bude trefený na Foxe, Memento to tedy otáčí, ale bude naražený na ultimátku Monsoon. Nekonec Pratel pomáhá Steve'ovi, další exhaust opět na Steelbacka, ten je zastorovaný a Steve by měl padnout. Ještě jeden autoattack Steelbackovi bude stačit, ale Steve odskočí a ještě Memento tady přichází přes tunel, ano, dva kily padají pro Rocket, ten druhý získal pro sebe veci a tady bude teď kolem push Team Rocket na midlane inhibitorovou turetu číslo 2. Nebo spíše tedy jedna, ta botová byla obráněna. Teleport navíc přichází od Perenga a tady tohle je 5-3, Gilius už je živý s full health barem. Fox taktéž, ale ještě nemá ultimátku a Rocket teďkon pushují s Baronem Nashorem, chtějí se dokonce pokusit o finish. Mají totiž Ocean Drake a dostávají teďkon hodně životu naspátek. Perenk už tam střílí se svým Rumblem, toho stávalo docela do životu. Z tohle z toho laseru, tak si myslím, že Rocket se stáhne. Tady tohle ten barel to potvrdí a skutečně ano, Steelback už utíká a push je u konce tedy, ale inhibitor je dole, přesto Cannon Barrage zapnutá, teď od Foxe, Equalizer taktéž, věci tady se ještě trochu pokoupe. Téhle z té salvě střel od Gangplankovy lodi. No ale hráči Rocket získali to, co chtěli a to je alespoň jeden inhibitor. Tady Race na poslední chvíli, ještě nokapnou Steve, aby ten nemohl dát svoji ultimátku. No a nakonec zase hráči Rocket tady nádherně ještě otočili tu situaci, takový hodně vlastně dlouhý teamfight mezi oběma týmy. No a nakonec Betsy vlastně spočkal se s ultimátkou na mistra Ralese a viděli se ten damage, který je Mazar schopný vyprodukovat. To byl téměř solo kill pouze na tu ultimátku. No, Schalke se teďkon konec evropské LCS Summer Splitu hodně komplikuje. Tým, který kolem sebe měl tak hrozně moc hypeu, ostatně fotbalový tým kupuje LCS tým. Wow! No, ale nakonec je vidět, že ani bohatý sponzor nečasto pomáhá k dobrým výsledkům, nebo přeci jen e-sport není sport a potřebuješ přeci jen to správné uskupení hráčů a dobrou infrastrukturu pro hráče. Určitě uvidíme, mentalitou. Jestli to pro Schalke přijde postupem času, samozřejmě Řím také nevybudovali za den. A pro tým jako je Schalke si určitě doufají, alespoň se zachrání, vlastně, že třeba zůstanou. Ghost teďkon zaprutý, dobře vyflashováno, ale Memento tam přichází a tady už je Rambo. Parang to tam grilluje jako na dobré BBQ party, Steelback tady je v ataku na Steve a ten dostal ulti od Malzahara. To už jsou dva killy pro Rocket, kteří mohou pushovat dál. Stále tam je ještě docela dost životů, i když ne úplně na Becim ani na Mementovi. Barel nebude trefený od Foxe, ten byl totiž zrušený a tak Rocket můžou jít poš. Mr. Rales tady přichází, Gilius, Noka přichází na Foxe, jedna sekera, trefí Paranga, ten ale podle mě má připravenou zóny a ruka z Gilius. Dostane tady hodně hitu, okamžitě Betsy s Mementem zafokusovali tenhle ten Barel, aby nehrozilo žádné nebezpečí. Memento vypadá to, že by chtěli naspátek a použít svoji ultimátku Vojtraž naspátek. Race už se zase vytahuje, nemá ale svůj flash připravený, takže by někdo musel jít čelem napřed do tohohle toho Alistara. Inhibitor na to plyne pod atakem týmu Rocket, už je živý Spratel, takže 4v5 Race nenachází důležitý knockup. Kilius je pod atakem Mazara a tady byl dobře trefený. Barel Betsy na poslední chvíli, ale zapírá ulti. Ani ultimátka Johnny teďko nepomáhá, Spratel padne taktéž. Steelbike získává druhý kill double pro něho, tady už je Steve. Poslední záchrana týmu Schalke v tomhle zápase musí být Steve a jeho Frozen Melon. Fox trefuje dobře, Barrel Steelback musí pryč, Mementovi se to daří, Race bude zpomalený a ten má ulti, takže vypadá to, že další kill padne pro Schalke a bude to Fox. No ale opět hráči Rocket získali alespoň ten další inhibitor pro sebe, takže i když tam zemřeli tři jejich spoluhráči, tak prostě získali zase to, co chtěli, na hodně, hodně dlouhý push. Se jim podařilo získat tady ty dvě turety. Tady vidíte, dva hráči vlastně vyflešili to raceovo kombo a nakonec tady zemřel vlastně pouze Spratel. A možná nakonec tady koukám, zemřel ještě Steve, ale hráčům Schalke se jim podařilo získat hodně času při tom puši. Ale nakonec Rocket s tou další vlnou zvládli pro sebe získat ten inhibitor. A to je vlastně ten cíl tady toho puše, takže to, že tam tři zemřeli, já se tolik nemusí trápit. Nevím, jak dlouho bude připravený Baron na Shore, ale myslím si, že z
za pár minutek by Rocket mohli pro tady ten objektiv, případně se pokusil ten třetí inhibitor. Jsem možností, kam mají několik. Zápas je plně v jejich rukou. Chtěl bych tady opravdu na milimetru se ještě pustil agresivně tím Ečkem dopředu a taková ta těsná práce, aby se dostal do bezpečí, a to se mu povedlo. Tady jak Fox, tak Steve se otočil do Raze. No a Baron našel je připravený, takže Rokečka začnou tady tancovat. Už na medu se puše hodně velká vlna do soupeřícího Nexusu. Padne z toho jeden Nexusový turret. A že Mr. Dallas absolutně nestíhá k tomu Baronu na Shorově, takže tady klidně hráči Rocket se můžou pustit do nějakého teamfightu. No, vidíme, jestli... Nabíhá Gilius, takže okamžitě obrat. Zapíná svůj ultimátku, tam je Cannon Baráž, ale tu Rocket přeběhnou, ale teďkon jsou docela vyzouněni. Ten se Equalizer taktéž nebyl úplně dobrý. Teďkon Peci musí odflashovat, ale Gilius už je mrtvý a Baron padá. Rocket získávají velice důležitý objektiv. Steve teďkon naráží Paranga, ten má ještě připravenou zónu Arglas, ale nestíhá to, a tak Fox získá killing spree, ale tam je stále ještě živý Steelback, který střílí na všechno, na co může. Fox teďkon se snažil usmrtit Beciho, ale ten má svoji armádu minionů, kteří mu pomůžou. Steve tady ještě útočí na Momenta, ten ale použije svůj barrel, knock-up, AQčko, double kill přichází pro Beciho. Steelback se ale chce dojít pro výhru. A najednou se Rocket Staff směje, neboť mají proč? Jedna z mála věcí, co se Rocket v tomto splitu povedlo, neboť triple kill přichází pro Beciho. A dámy a pánové, Rocket vyhrávají 2-0 nad Schalke 0-4 a hodně komplikují Schalke jejich snahu o playoffs. No a zároveň to hodně důležitá morální zbruha pro hráče Rocket, přece jenom split ještě není u konce, že se můžou alespoň porovat o co nejlepší místo, teoreticky se pořád můžou porovat o to playoff, ale opravdu museli hrát všechny zápasy a prostě ta možnost tady pořád je, takže není proč vyšet hlavu a samozřejmě ne každý split se týmu LCS musí podařit nutně, ale hlavně se tam alespoň udržet. A já si myslím, že pokud by Rocket navázeli v dalších kolech na ty dnešní výkony, které nebyly vůbec špatné jak po individuální stránce, tak i po té rotační, ta práce s Vizí prostě vypadá to, že to všechno trošku zlepšuje. I vlastně Race oproti tomu prvnímu zápasu, v tomhle zápase tam nacházeli ty svoje komba. Parang zadal krásně toho Rumble, měl tam několik pěkných ultimátek v teamfightech. To tam jenom viděli i ten damage dělat v tom grafu. No a Rocket vlastně třeba přesvědčuje vítězství 2-0 nad Schalke, a kdo by to bylo čekal na začátku téhle série, kdy se hovořilo o tom, že Schalke musí získat tady tu výhru, aby postoupili do playoff, a rázem ztrácí a vlastně dostávají se za všechny své pronásledovatele. No a hlavně pro Steelbacka tohle to vítězství musí být cítit hrozně dobře. To musí být pocit, panečku, konečně vyhrát. Že se načekal Steelback. Přece jen on je asi jedním z těch hráčů, o kterých bych se zas tak nebál, že je kariéra mine. Přece jen Steelback zas a znovu dokazuje, že je extra třídou, co se evropské marksman školy týče. No a Rocket tedy poráží Schalke, a najednou, aby se Schalke nebáli o nějaký ty relegations. Přece jen největší, nebo jak to říct, za hodně věcí může Gilius. Ne tak v druhé hře, ale v první, a přeci jen ty chyby, které se nastakovaly v early game, ty nešťastné invady a ginky a tak dále, potom dali takový negativní tón do týmu. Zvláště, jestli znáte Gilius jako hráče, tak to je prostě osoba, která je taková... No, jen si to dají. Ne úplně milého přístupu. A přeci... Ano. Si to ano. Takhle. Takže asi to muselo nejenom na Gilesovi, ale na celém týmu Schalke ten první zápas nechat velké známky, a druhý zápas byl toho jenom důkazem, že prostě něco nesedělo. Botlane v celém zápase asi nulová. Jsem neviděl mistra Ráze udělat nějaký dobrý play. Viděl jsem ho jenom mačkat spely na vlny. Fox měl taktéž jednu z nejhorších sérií v celém splitu, dle mého názoru. Určitě, samozřejmě botlane Steelback nám tady prostě ukázal, že je jednoznačně lepším marksmanem než je Mr. Rales. Tam si myslím, že oba duely to potvrdili, že vlastně i na dvou šampionech, jak na svém Jinovi, tak pak na tom Lušnovi, teďka v tom druhém zápase, i když vlastně soupeřící tým se hodně zaměřoval na to, vybanovat Steelbacka, tak stejně to prostě pořád nestačilo. A prostě celkově i vlastně, jak jsme hořili, i Pereng, i Race nezahráli vůbec špatně. Race netrefil pár komp, ale nebylo to zase
v nějakém úplně extra důležitém momentu, že by to prostě úplně prohrálo týmu Teamfight, to se říct nedá. Já si myslím, že Schalke, co tady prohrálo celou sérii, tak to byl prostě ta morálka. Už tak Schalke šli do série se špatnou morálkou. Podpoří to Gilius špatným výběrem nebo špatným pohybem po mapě v early game. No a Spratel taktéž. Vem si, že máš špatnou morálku, prohraješ první zápas a teď druhý zápas začne tím, že na levelu 1 odezdá First Blood. Pro Rambla. Pardon. Takže prostě nic nešlo směrem k Schalke a výsledek byl, jaký byl. Dámy a pánové, ještě jednou omluvte. Tak. Tohle by bylo už pro dnešní den a večer vše. Vy jste měli možnost sledovat výhru H2K nad týmem Vitality 2-0. Další zápas jsme měli Gamers 2, kteří převálcovali Unicorns of Love. A paradoxně i poslední zápas, to se nám tady zas tak často nestává, skončil výhrou, no vlastně já si myslím, že to je poprvé, kdy Rocket poráží tedy Schalke 04 2-0. Pojďme se podívat na tabulku, která nebude aktualizovaná, ale můžeme se tak nějak zběžně kouknout, tak jak to vypadalo před začátkem dnešního dne. Sami můžete vidět, že Schalke ještě tamhle pod Origin se nachází někde Rocket s 11 body, pokud si dobře pamatuju. Takže jejich výhra by je teďko měla dostat nad Origin, protože ti, myslím, prohrávali s Giants 1-0. Origin ne, oni měli až 8 bodů do konce roku. Rocket měli pouze 8 bodů. To je jejich druhá výhra. Ano. Jej, Rocket mají druhou výhru v evropském LCS splitu. Takže teď 11 bodů pro Rocket. Mohl bys to aktualizovat, to tady můžu. Ono to tam, bohužel, já jsem to aktualizoval. Ono se to aktualizuje ještě samo. Aha, tak ono ne. Ono to tam jaksi jako ne. Takže LOL eSports. Částečně. Důležité, co se pro vás změnilo, je vršek tabulky. G2 eSports po dnešním výhře mají 31 bodů. Druhým celkem je momentálně Splice, kteří porazili dneska Fnatic 2-0 a mají 27 bodů teda. H2K taktéž si upevnili svou pozici na čtvrtém místě s 21 body a hned za nimi Giants z 20, neboť ti právě porazili 2-0, tedy zmiňovaný Origin. Takže takže dotáhnutí alespoň na rozdíl dvou bodů mezi Rocketem a Origin, ale jak vidíte, skutečně by museli Rocket vyhrát všechny tři další série. To by bylo plus 9 bodů, to by bylo někde na 20, což je asi trochu utopická představa, i když kdo ví, kdo ví. Takže dámy a pánové, alespoň slovně, samozřejmě pokud byste chtěli vidět aktualizovanou tabulku, lolesports.com je pro vás místo, kde všechny tady tyhle informace můžete zjistit. Zítra nás čeká samozřejmě další přemíra zajímavých zápasů. Hoď tam, co nás tam vlastně čeká, ty jsi to zavřel, viď? No, já jsem to úplně zavřel. Ty jsi to úplně zavřel. Takže šikulka, když já říkám, co nás zítra čeká, tak to odhadnem. Zítra vás bude určitě čekat zápas v 17:00 mezi H2K a Splice. Velice těžká série pro Aleše a celý jejich tým, neboť Splice je na velké výši a velké vlně. Dalším duelem si myslím, že budeme sledovat G2 eSports proti Schalke 04 a večer potom uzavřeme duelem mezi Origin a Fnatic. Tohle to už by bylo pro dnešní večer tedy, jak už jsem zmiňoval vše. Díky, že jste byli s námi a zítra zase v 17:00 za celý Hitpoint.cz produkční tým. Já jsem Pavel Mozákov a se mnou Michal Bronko Šembera. A zítra tedy v 17:00 na viděnou. S pánem Bohem.